Dobrý večer. Toto je EKG o lásce a penězích. Kolega Jaroslav Rudiš už je samozřejmě dávno přítomen v divadle, ale vy, co chodíte pravidelně, tak víte, že se těsně před začátkem představení ztrácí. Je to vlastně jeho způsob, jakým se koncentruje. Bohužel to ztrácení se stále prodlužuje, takže donedávna se vždycky těsně před představením našel a teď už mu to zasahuje zvolna do představení. Občas se objeví třeba až v druhé polovině, někdy těsně po představení, ale rozhodně během toho představení se zase najde. Jo, to už je domluvený, protože on by nedostal honorář a tím pádem by to vlastně šlo proti smyslu dnešního večera, který právě o těch penězích hodně bude. Láska a peníze, to jsou dva fenomény, už se našel. Jaroslav Rudiš, ano. Já jsem se ztratil, já jsem nemohl najít klíče od šatny, tak jsem nezamk. To je dobře, že jsi to řekl teďka. A já tam mám peněženku, co tam máš ty? Mám tam počítač, mám tam peněženku, mám tam klíče od bytu. Mám a kde tam bydlíš, prosím tě? Od maminky tam mám klíče, ještě od druhého bytu a ještě mám tam ještě, no, co tam ještě máš ty? Tak jako jenom, že jsem tam no, ne, já tam mám věci Tomáše Sedláčka. A ty tam máš všechny věci, co letíš zítra do Ameriky, že jo? Taky, no. Tak jo, takže já Tomáš myslím, Sedláček tam má věci. Já myslím, že teda nejvyšší čas začít. Zamáváme také našim internetovým divákům. Prosím vás, kdo se teďka díváte, tak se dívejte pozorně, můžete si sáhnout, kdybyste chtěli na obrazovku a zamávat nám taky, nebo se zkusit chytnout ty naše ruce, takhle, ano. Stěrače. Taková vlastně videohra malinká, tak. Pomalic, ono to cuká vždycky. Trošičku rychleji. Maminka na to teď kouká v lomnici nad popelkou. Pojď zrychlit, tak to mají těžší. Maminka říká, že to cuká vždycky. No. Tak, dobrý, tak. Dobrý. A pojďme na to rychle, dnešní večer bude samozřejmě nejen literární, kulturní, hudební, bude i vzdělávací, bude i služební. My tady máme pro vás připravené vlastně různé, abych řekl, takové speciální služby, za které byste museli v jiných institucích, než je divadlo Archa, poměrně draze platit. My tady právě proto, že ten dnešní večer je věnovaný penězům, tak jsme se rozhodli ty služby dát zadarmo. No počkej, bude, všichni si zaplatili vstupní dneska, že jo? No, ale o tom se nemluví už tady. Přesně tak. Tak. Takže rovnou začneme. My vás pak budeme postupně seznamovat s tím, co dnešní večer přinese. Dnešní večer začne takovým vzpomínkovým textem Jaroslava Rudiše. Je to text, ve kterém vlastně on vzpomíná na dobu, kdy se ještě živil prací. Jaroslav Rudiš. Děkuji. Taková krátká povídka, odehrává se ve východním Německu. Já jsem pracoval pro nejmenovaný pražský pivovar jako takový reklamní agent. Jezdil jsem tam s pivem značky Staropramen a od městečka k městečku a dělal ochutnávky. Je to tak zhruba, no už je to dávno 15 let. Teď jsem si uvědomil, že v té povídce je chyba. Tady se už platí eurem a tenkrát se platilo ještě západoněmeckou markou. A jmenuje se to První Čech v Eisenhüttenstadtu. Rozpálený černý poloprázdný parkoviště, za mnou stojí malej obchodák, všude kolem jenom napěchovaný paneláky, dávno spíš mrtvý než živý. Tak tohle je Eisenhüttenstadt, město železnej hutí. Dej zamknout, jo? Tak sakra, znovu ten nástup, jak to zvládnout, že jo, takový to bylo soustředěný. Tak on půjde ještě jednou zpátky. Tak tohle je Eisenhüttenstadt, město železnej hutí, puklý ocelový srdce Německé demokratické republiky dávno po infarktu. Konečná všech konečných, dál už jenom Polsko. Stojím u stánku s pivem, pod tím se je vedro, myslím na svoji holku zapomenutou pod kopcem v Liberci, pod tím Grand Hotelem, nabízím český pivo, moc to nejde. Možná to horko, možná pátek, možná Eisenhüttenstadt, možná Lucie, no hlavní je, že vždycky je fajn mít to na něco hodit. A najednou přede mnou stojí menší podseditej chlápek, šiltovka, břicho, žádnej krk, malý zapadlý oči a nohy má kratší než ruce. Ty jsi Čech, koukne na mě, no podívám se na něj, no tak to mi poser, prsa, já jsem taky Čech, rozumím. No tomu nemůžeš rozumět. Já jsem jediný Čech v tomhle městě, jediný Čech v Eisenhüttenstadt. Kdyby se za to dávalo nějaký státní vyznamenání, tak já už ho dávno mám, kamaráde. Gratuluju, říkám.
No a teďka je všechno vychýlený. Tohle, tahle moje jediná jistota je v tahu. Další rána mýho života. Teď jsme tady dva, ale já tady byl první. Já vám to neberu. Tohle tvoje slavné pivo, to mě sem přivedlo. Zrovna jako tebe. Tohle pivo a Brno. Uvařený s chutí a láskou. Ten slogan sedí. No možná by se mohl vymyslet lepší, říkám. Jasně, pij bír, posílíš mír. To byste tam měli napsat. Protože toho já se držel celou vojnu i celý život po ní a tak další světová válka nepřišla, ale já nakonec skončil tady, jako oběť mý osobní světové války. Rozumím. Byl jsi na vojně? Mám modrou na záda. Tak tomu nemůžeš rozumět. Hele, vezmu si dvě bedny, když už seš tady. Fajn, od pivovaru dostanete dneska jako dárek skleničku a umělohmotné autíčko. To se moc To se moc nepředáte, kapitalisti. No a ještě zapalovač vám můžu dát a dva nafukovací balonky a taky tušku speciální akce. Nechci nic, dárky jsou pro děcka, já nic nepotřebuju. Kolik to stojí? 40 euráků. A jak ti to jde? Všichni říkají, že jsou autem, nikdo nechce ochutnávat, tak je hit. Já jsem taky autem, ale pivo si dám. Před chvíli jsem viděl kolem jít policajty. Moc mi toho už sebrat nemůžou. No a pak taky lidi říkají, že jim to přijde drahý, tohle naše český pivo. No jo, kamaráde, tady nejseš v Mnichově. Odsud ještě nikdo nebyl v Mnichově. A jestli tam někdo byl, tak tam zůstal. Dívám se na ně, jak se zapalovačem otevírá pivo. To jsem se naučil tady ve Válcovně. Když jsem tam nastoupil, tak se ještě mohlo k práci pít pivo. Brzy to ale zakázali, chlapi brblali. A pak fabriku zrušili a řekli, tak chlapi, teďka můžete chodit na pivo, kdy chcete. A chlapi chodili, než prochlastali svý úspory. Nejdřív zavřeli hutě, pak Válcovnu a nakonec i ty hospody. No a pak se první chlápek oběsil tamhle v lese a další se utopil dobrovolně v řece. Pak je přestali počítat. Ty fabriky snad teďka budou nějaký technologický zábavný parky pro děcka, nebo co? Dobrý pivo, ale teplý jak chcanky. Odmítli mi to vychladit, nemáme to ve smlouvě. Tohle pivo mě sem dostalo. Tohle pivo a Brno. Prožiješ jednu noc v Brně, dáš si pár piv a hnedka seš takovým kouzlem v Eisenhüttenstadt. A jak se sem dostal ty? Podle plánu mýho šéfa, předevčírem jsem byl v Chotěbuzi, včera Frankfurt nad Odrou, dneska Eisenhüttenstadt, takže cestuješ kolem světa, co? No, a zítra kde budeš zítra? No ještě v Görlitz a pak čupem domů do Liberce. A za týden jedu znova. Zase čtyři další nový města ve východním Německu. To se teda máš. Já jsem byl předevčírem Eisenhüttenstadt, včera Eisenhüttenstadt, dneska Eisenhüttenstadt, zítra Eisenhüttenstadt a pozítří nejspíš taky Eisenhüttenstadt, pokud se nezabiju, nepřijede mě auto nebo nespadnu do Odry. Člověk nikdy neví. Rozumím, říkám. Tomu nemůžeš rozumět, mladej. To musíš zažít. Musel bys to tady zkusit, abys věděl, jaký to je tady žít. Víš, co to znamená, Eisenhüttenstadt? Něco jako město železnej hutí, ne? Richtig, správně. První socialistický město NDR. Původně se to jmenovalo Stalinovo město. Klidně to tak mohlo zůstat, že jo? Ty hutě a paneláky, říkám. Viděl jsem to z auta. No vidíš, správně se díváš po světě. Všechny byty tady jsou úplně stejný. Na tom si zakládali, aby si nikdo nezáviděl. Všichni mají 73,5 metru čtverečných. Nebylo to špatně vymyšlený, stejný byt pro ředitele i pro posledního dělníka i pro SMBáka. Ale pak se někde stala chyba. A tak mám tři pokoje, malinkatý balkónek, ze kterého vidíš fabriky a další paneláky. A mezi tím chodím já. Přitom já chtěl tak cestovat, ale za komáru to nešlo. A teďka to už taky nejde, když máš závazky, že jo? Ale já přitom tak chtěl cestovat a hrát divadlo, zrovna jako ty mladý. Já nehraju žádný divadlo. A co je tohle z jinýho, ty vole? Uvařený s chutí a láskou. Mit Lust und Liebe gebraut. Půlka tohohle piva jsou přece dneska chemický sračky. Tak to nepijte, říkám. Mladej, ty mi nebudeš říkat, co já mám nebo nemám dělat. Ale když chceš tohle pivo prodat, musíš hrát divadlo. Když vám to nechutná, tak to nepijte. Klidně vám ty prachy vrátím. Tady jsou ty 4 pětky. Já neřekl, že mi to nechutná. Já jenom řekl, že to máš teplý jak chcanky. Dej si taky jedno, ať jsi klidnější. Nemůžu, říkám, pak řídím. Tak na tebe. Chlapek si otevírá další pivo. Se žena tady ptá se. Ne úplně. Máš holku? Ne úplně. Jak ne úplně? Snad víš, jestli nějakou máš nebo nemáš, ne? No úplně to nevím, právě se to nějak mezi náma zaseklo. Momentálně jsme se rozešli, měli jsme chvilku před svatbou a ty teďka trpíš, že jo? Netrpím, já jsem to tak chtěl a vůbec je to moje věc.
takže trpíš. Moje věc, OK, já vidím, že trochu trpíš. Já mám 3 holky, Karin, Katrin a Karolin. To všechno jako takovej bonus, takovej dárek za tu jednu noc v Brně. Byl jsi někdy v Brně? Jednou na benzince cestou do Vídně, takže vlastně nebyl. No tak to směl kliku, to úplně stačí, podle mě. Hele, říká se, že existuje dobrý divadlo, špatný divadlo a divadlo z Brna. A to samý podle mě platí pro ženský a jedno, odkud tam přišli. To město má na ženský nějaký magický zvláštní vliv. Kdybys tam někdy jel pozor, měl jet, jo, tak si dej bacha na holky, jo, nebo skončíš jako já, skončíš tady, slib mi to, že si dáš bacha, slibuju. Ale Karina, Katrin, Karolin, to všechno je spíš takový německý, ne? Správně, jsi chytrej. Karin je moje žena, jenže jsme se potkali v Brně, v kempu u Přehrady. Já tam byl nadovolený a ona taky. Hele, musíš si to představit, jo. Léto a pláž a hospoda a pohodička a plácek s pingpongem. Nikdy jsem neviděl nikoho tak dobře hrát pingpong jako Karin. Šla do toho úplně naplno a pak ty její boky. Víš, já jsem vždycky chtěl mít Němku. Je to v nás něco jako podvědomýho v nás Češích, se myslím, víš. Ty Němky jsou takový bojový, mužný, víš. Hele, počkej, já nejsem na chlapi, já chci jenom říct, péru neporučíš. Péro vždycky poručí tobě, ale ty pak neseš následky. A tak se mi to řek, že ji jako miluju. Řekl jsem mi to s tou svojí polámanou němčinou z průmyslovky ve Zlíně a jí se to líbilo. Hele, byl jsi někdy ve Zlíně? Já teda furt říkám Gottwaldov, abych je maličko nasral. Já jsem totiž z Otrokovic. No ale nic, šli jsme normálně na pivo. Na tohle tvoje blbý pražský chemický pivo. Pak naště na jedno a ještě na jedno. No a když bylo po všem, tak jsme si šli ráno zaplavat, vyměnili si adresy. A ty vole, o 10 měsíců později mi přišel dopis a v něm fotka, na který Karin drží v náručí Katrin a Karolin. Rozumím, říkám. Mit Lust und Liebe gebraut. Přesně tak, kamaráde, uvařený s chutí a láskou. Ta láska přišla teda až potom. Já si totiž nejdřív vůbec na nic nedokázal vzpomenout, no, taky jsem chodil s jinou bábou, že jo. Ty fotky jsem schoval, ale ona je našla a zbalila si kufry a já si je taky zbalil. No a tak jsem tady, první Čech v Eisenhüttenstadt. Nebylo to jednoduchý zvyknout se na německý život, zvyknout se na Němce, na ty jejich řízky s vomáčkama, na ty jejich vtipy, co nejsou zas tak moc vtipný, naučit se německy. Kde ses naučil německy? Ve škole, říkám. No já až tady ve válcovně a pak v hospodě. Ale já do toho šel, víš, kvůli těm holkám. Jenže teďka fabriku zavřeli, takže mám moře času a chodím k Odře na ryby a jednu ti řeknu, nejvíc berou tam, co se od nás fabriky utopil ten chlápek, kde na břehu nechal ty boty a džíny a tričko a trenýrky, koženou bundu, taky dopis na rozloučenou, všechno tam nechal vzorně srovnaný, jeho tělo nikdy nenašli, ale podle mě ho tam našli ty ryby. Jestli máš po šichtě čas, já tě tam vezmu, fakt tam berou, jen tam nesmíš spadnout, nebo tě ty ryby taky sežerou. Já jsem vždycky chtěl hrát divadlo. Taky jsem ho hrál ve Zlíně už jako amatér. A už dlouho, dlouho nosím v hlavě takový pěkný kus. A o čem, ptám se? No o čem, o té noci v Brně, ne? Co vidíš? Zvedne 2 lahve piva. 2 lahve piva, řeknu. Richtig, já a Karin. Jenže ta hra bude hlavně o tom, co z toho vzešlo. Co vidíš teď, ukáže na 2 bedny piva. 2 bedny plný piva, řeknu. Richtig, Katrin a Karolin. 2 holky naplněný životem. Blbý je, že teďka nemůžu moc vídat. Karin pičuje. Říká, že mám na holčičky špatný vliv, že chlastám a kouřím a nemakám. Když se zjevím, hnedka volá Poldy. Nejradši bych chtěla, abych táhnul zpátky do Čech. Tak taková je láska v Eisenhüttenstadt, kamaráde. Ale já vím, co mi pomůže. Řekla mi to doktorka, mám hrát divadlo. Možná bys o ty svý holce z Liberce měl taky napsat nějakou hru. Divadlo je prej dobrá terapie. Až sem přijedeš příště, pozvu tě na premiéru. Já už sem nikdy nepřijedu, říkám. Ale přijedeš. Nepřijedu. Uvidíš, že přijedeš, kamaráde. Všichni sem nakonec přijedou. Všichni chlapi, který to s holkama nezvládli. Jenže já jsem tady byl první, to mi nikdo nevezme. Kdyby se za to dávalo nějaký vyznamenání, tak já... Chlápek zvednul svý bedny, naložil je do auta, odstartoval a odjel. Byla to červená škodovka. Díky. Díky. Já to vyřídím v Eisenhüttenstadt, to město je skutečně velmi zajímavé. Ono bylo
se skutečně založilo 1951 a jmenovalo se skutečně jako ocelový Stalinovo město. Něco jako Stochov. No jo, jak jsme tam spolu procházeli ty sídliště, to je podobný, no. Tam je to hornický sídliště velký na Stochově. Tam by ses taky nevrátil, no. Tam, no, ale možná tam taky všichni sejdem. No. A v Lidlu. Tak my ještě než pozveme na pódium našeho prvního literárního hosta, tak bychom udělali opět takovéto tradiční výtvarné okénko. Pozvali jsme se dnes opravdu výtvarnici per excellence. Je to žena dosud mladá, která vlastně... Igore, opatrně. Musím opatrně, já vím, že jsou na to citlivé, ale v podstatě ta kariéra je skutečně exponenciální. Jo, pojďme se, já jsem si jenom vytáhl z Wikipedie prostě několik bodů z jejího životopisu, který není celý životopis její umělecké dráhy, která vlastně začala zhruba před rokem, ale ona do té doby toho stihla už opravdu celou řadu. Jo. Slečna Jarka, to je jméno naší výtvarnice, kterou za chvilinku uvidíte tady na pódiu, je nejen výtvarnice, ale také právnička, vystudovala práva na Západočeské univerzitě v Plzni. Poměrně rychle. Ano, myslím, že za dva roky necelé. Je to ekonomka a léčitelka, stála spolupracovnice Českého rozhlasu 3, prošla, to mě zaujalo, prošla iniciací Jima Krishny Smithe a do češtiny volně převyprávěla jeho knihu Touchless Parentship and the Universe, kterou vydala v nakladatelství Jarka Print pod názvem Bezdotykové rodičovství podle slečny Jarky. Jinak se narodila v Hodoníně a studovala v Brně, zdravotní školu v Jaselské ulici a pobývala v ašrámu v roce 2005, pak taky v Malajzii na katedře krátkovlnného vysílání. Na Harvardu taky pobývala, viď? Ona objela celý ten svět. Ona se zaměřovala hodně zpočátku na to rozhlasové umění, které propojovala s léčitelstvím. V tom ašrámu studovala vibrační léčitelství na dlouhých a středních vlnách. V Malajzii to byla, jak už kolega zmínil, ta katedra krátkovlného vysílání. A na Harvardu to bylo, co to byla nějaká... Na Harvardu ta fyzioterapie infekční choroby v internetovém vysílání. A rozhlasu po drátě, ano, ano, ano. A ještě je zajímavost, ona, jak to teďka ty dělají ty pražský politici, že to vědí, tak ona už byla před nimi, že žila na Panenských ostrovech. Bahamských ostrovech. Teďka na Bahamských ostrovech. Vždycky v březnu zejména. Tam, když se tam stěhovala, protože tam je nejhezčí počasí. Přesně, je tam nejhezčí počasí vždycky v březnu. Teďka je teda na Bahamských ostrovech, ale teďka je tady s námi v divadle Archa. Je tady skutečně němá, bude to trošku komplikovaný ten rozhovor s ní víc. Ona nám odpovídá pouze na ano a ne. V podstatě. A nakonec jsme jí přemluvili, že ten scénický rozhovor je skutečně předveden. Jdeme. Slečna Jarka. Slečna Jarka. Dobrý den, slečno Jarko. Vy jste... To nemá smysl. Vylečila celou řadu orgánů, policajty a pak taky ledvinky, pohlavní orgány, šišinku, jazyk, který orgán... plíseň, že na nohách taky. Který orgán byl vlastně nej... To nejde říct. Byl třeba nejtěžší orgán ta šišinka? Byla to ta plíseň na nohách? Ne, tak ani šišinka, ani plíseň to ani nebyly. Ani pohlavní orgány? Já to už toho ne. Ne, nechme to, ne, je to... Ne, já jsem se chtěl zeptat, vy léčíte zejména po rozhlasových vlnách přes ty velké vysílače. Uměla byste vyslat i pozitivní energii tady přes to naše ozvučné zařízení? Čili kdybychom vás poprosili, abyste teď vyléčila diváky v Arše, já bych vydal pokyn panu zvukaři, aby to trošičku ohulil ty vlny, tak vy byste byla schopná vyslat pozitivní vlnění a skutečně jakoby... Otázka, co budeme léčit, Třeba, no tak se zeptáme se... Je tady někdo, kdo má Je to někdo, kdo má nějaký problém, který by chtěl vyléčit zdravotní teďka momentálně rychle? Můžeme rozsvítit maličko, díky. Je tady někdo takový... Mě trápí od čerečka rýmička trochu. Jo. Kašílek. Kdo má rýmu tady, nebo trošku? No, tak výborně, dáme rýmičku. Uměla byste rýmu? Tak v pohodě. Tak já bych poprosil pana zvukaře, budeme teda léčit přes tento mikrofon, tak to prosím vás malinko vytáhněte, ještě. Já to předám slečně Jarce, ona se pokusí, nebo já vám to budu držet? Asi ticho, že jo? Ticho by mělo být, ne? Nebo nějaký takový jako posvátný, ne? Jo. Už?
to v no, je to lepší, no. Je to lepší, ne? Cítíte to, no, já taky, tam se čas taky přikivuje. No. Já jsem se ještě chtěl zeptat... Já tak mám kapky ještě, jo. Vy jste se vlastně k tomu výtvarnému umění dostala přes tu vaši terapeutickou činnost. A je to tak? Ano. A výtvarnému umění se věnujete zhruba poslední rok. Ano? A přesto už jste měla velké výstavy ve Spojených státech amerických, tam se prodalo, pokud vím, úplně všechno, co jste vystavila, ano, za vysoké ceny. Mohly by být vyšší ty ceny, no, mohly by být vyšší, ano. Ale nicméně vy jste se rozhodla přece jenom o premiéru vašeho nového projektu, který se jmenuje Má vlast, právě tady v divadle Archa. Z jakého, je to proto, že právě divadlo Archa je vám něčím blízké? Je to ano. Proto, že třeba my dva s Igorem jsme vám... Je to proto, ne, že je tady dobré, dobré publikum. Ano. Přesně, takže takže speciálně, speciálně pro vás to bude dnes vlastně projekt, přesně, který tak. Bude samozřejmě opravdu v premiéře tady v Arše. Má vlast je inspirovaná i hudbou toho slavného českého skladatele Richarda Wagnera, takže by, toho jste taky nevybrala náhodou. Jára to ví, že to byl Dvořák, takže... To. Takže je to věc, která byla inspirovaná hudbou, ano, je to tak? Do jisté míry. A tou naší jakoby českou nějakou duší, nebo... Výborně. A já možná ještě poslední dotaz. Myslíte, že třeba tomu projektu Má vlast mohou rozumět i v jiných zemích? Nebo je to opravdu tak... Mohou rozumět i v jiných zemích? Takže je to tak. I mezinárodní projekt, i když primárně je určen právě českým zemím a právě tomuto publiku. Děkujeme za tím, slečně Jarce. Půjdeme na to. A pojďme se na to podívat. Pojďme se na to podívat. Že bychom přece jenom ještě přečetli... Jo, přečteme ještě. Ano. Přečtěm, protože moderní umění vždycky vyžaduje trochu textu předtím, než vlastně uvidíte to výtvarné dílo. No, jinak tomu nikdo nerozumí. Tak my vám ještě možná ten text přece jenom k tomu nabídneme. Slečna Jarka nás o to požádala, je to Manifest Signum Artu, což je technika, kterou vyvinula právě ona a je jejím největším propagátorem. Ten manifest má 6 bodů. Umění stojí na vrcholu etické pyramidy lidstva a proto nesmí krást. No, to je bod číslo 1. Bod číslo 2. Umění, které zobrazuje existující tvary, například figurace nebo dokument, je krádeží reality. Abstraktní umění je krádeží materiálu. Konceptuální umění je krádeží důvěry. A jediné umění, které v sobě obsahuje esenci autora, aniž by sám cokoliv kdekoliv nekradl, je signum. Nakradl je signum art. Jde o podpis autora, který je jeho nespochybnitelným vlastnictvím a zároveň symbolem všeho, co kdy vymyslel nebo mohl vymyslet, procítil nebo mohl procítit, prožil nebo mohl prožít. Signum art je ryzí umění, které zjednodušuje práci sběratelům, akvizitorům i aukčním síním. Signum art je budoucnost. Pojďme na to. Má vlast, meine Heimat. Thank you.
že tak. Tolik má Vlas právě v premiéře tady v divadle Archa. A my máme pro vás ještě malé překvapení. Mm-hmm. Slečna Jarka se rozhodla věnovat ve prospěch jednoho z vás tady své umělecké dílo. Můžeme ještě teda poprosit jednou takhle. Je to. Ano. Ano. Čili je to právě... je to krásná to první dílo, je to podepsaná 100 koruna. Já bych možná poprosil ten obrázek. Ano. Ano. Název díla 100 koruna, je to limit. Děkujeme mnohokrát teda Slečně Jarce. Děkujeme. Je to velmi... Ano, zatleskat určitě. Je to velmi limitovaná edice, jak vidíte. Je to první ze 100 tisíc a autor je tedy Slečna Jarka 2012. Ještě Igore, prosím tě k technice. Je to technika Signum Art, černá fixka na bankovce. A my jsme se rozhodli, že tady tuhle 100 korun bychom teď vydražili a právě za ty vydražené peníze potom ve druhé polovině věnujeme tomu nejchudšímu z diváků. Z můžete zatím přemýšlet, kdo to je. Takže jednak můžete přemýšlet, kdo z vás, kam by se vám v bytě hodila toto umělecké dílo, jak to budete adjustovat a zároveň ti z vás... Zarámovat nebo nalepovat. Přesně tak. A ta druhá polovina diváků zase může přemýšlet, jestli jsou dostatečně chudí, aby se mohli potom ve druhé polovině přihlásit. Takže pojďme na to, vyvolávací cena je 50 korun. Přesně tak. Takže můžeme rozsvítit maličko tady na té naší improvizované aukci, takže 50 korun poprvé, je to tady limitovaná edice, první ze 100 tisíc, takže 50 korun tam pan bílá košile a černé. Máme to tady 50 korun, dá někdo 55 korun? 55 korun, slečna, co je vylečená z rýmy. Dá někdo 60? Pojďme po 10 korunách rovnou, 60, ať to máme rychleji. 70, takže 60 70. korun, 70 korun, kdo dá 70 dá korun? Dá někdo 70? Výborně, 70, takže 70 výborně, korun slečna. Poprvé. 80 výborně, korun. 80 korun poprvé. Kdo dá víc? 80 korun. 90 korun. Skvělá cena. 100 korun za 100 korun. 100 korun poprvé. Dá někdo víc? Dá někdo víc? Dá někdo víc? 100 korun. Je tam ten podpis, po druhé. Jo, je tam... V Brně... Ano, 110 korun. Výborně. Takže to už je ta umělecká nadhodnota. 110 korun. V Brně to koupili za 200 a byli rádi, takže 110 korun poprvé, 120 korun, 120 korun poprvé, je to opravdu krásně podepsané, je to s tím typickým srdíčkem u podpisu, jaký znáte od slečny Jarky, 120 korun poprvé, 120 korun po druhé, 130 korun, výborně, 130 korun, 130 korun poprvé, 130 korun po druhé, určitě se pán nenechá zahambit, 140 korun, výborně, 140 korun po prvé, 140 korun po druhé, 150, výborně, 150 korun po prvé, 150 korun po druhé, někdo tam vzadu ještě někde, ne, dobrý, 150 korun, po třetí, a je to vaše, máte stovku za 150 korun, tak to je výborný. Slečno, takže potlesk pro sběratele. Pojďte sem, slečno. Pojďte k nám, no. Ano, no. No tak vy jste... 150 to... korun. Ano, je to ono, pojďte. Máte je teda, jo, jako. A normálně se samozřejmě ve velkých aušních síních skládá nějaká zástava. Jasně. My to tak neděláme. A většinou tam... Jsou tam úplně lidi. Třetina, máme tady nějaké odborníka? No, vrátíme vám možná, ano. No. Ano, je tady odborník na aukce, ano, výborně. Takže Jaro, máš to... nějaký drobný? Hele, já mám 20, já nemám 30 nic. Korun by to chtělo. Já jsem úplně Schwarz, tyjo. Jo, já mám máte dvě stovky? No, tak, ještě 50, takže že jo? Takže by to slečna dostala za dvě stovky? Ne, to nemá. Nemá někdo drobný? Jo, půjčte nám 30 korun. Jo, ne, ale tak jako to je. Zůstalo v Pražce něco ze včerejška? Ne. Tak máte u nás, jo, pane... Takže gratulujeme, je to opravdu, prosím. Jo, tak Tomáš, mi to pak s váma to. Tak slečno, můžeme ještě... Gratulujeme. Jste sběratel, dobrý, můžete nám říct, jak se jmenujete a zda sbíráte umění jako pravidelně, jestli se účastníte... Nebo jestli je to vaše první umělecká aukce. Jestli je první originál, nebo už máte nějakou kolekci doma. Já jsem začátečník a to je můj první pokus. Jméno vám neřeknu ani adresu. To je rozumný, samozřejmě. Hodláte pokračovat, věnovat se jako tedy jakoby sbírání umění, to je tam... Čili chystáte se třeba na 200? Já to budu konzultovat se známými a podle doporučení bych se možná ještě odvážela, ale možná radši ne. Jo, já vám každopádně... Co s tou stovkou uděláte, kam si ji pověsíte, nebo... zarámujete, nebo se ji pokusíte utratit? No já o pauze si přijdu pro podpisy a pak si to zarámuju.
Jo, ještě víc podpisů. Ještě jako víc podpisů, abyste to ještě zhodnotila. Dobře, takže gratulujeme vám, každopádně koupila jste dobře, v Brně skutečně se to vydražilo mnohem výš, teď už to padá, ta 50 koruna není tak důležitá. Dobře, takže vám ještě jednou gratulujeme. Gratuluju vám taky jménem naší tady auční síně Malijevský Rudiš a stečená Jarka má taky radost. Je to tak, v New Yorku by to bylo nejméně $100, ale tomu se propracujeme příště. A my půjdeme dál. Co děláš, Igore? Já to tam rovnou hodím. Jo, dobře, tak jo. A my bychom pozvali dalšího? Je důležité, že vždycky, když získáváte od někoho peníze, tak a tím nechci říct, že by tam nebyla důvěra. Ale nejste si nikdy úplně jistí, jestli to jsou peníze čisté. Jo? Proto my vám doporučujeme doma okamžitě ty peníze dávat do pračky, vyprat je. Je to poměrně jednoduchá metoda, jak se zbavit špinavých peněz. Kterou tady ostatně dneska předvedeme o pauze, takže pokud máte u sebe peníze, tak už si je připravte. O pauze dáme všechny do té pračky, vypereme je a v té druhé polovině tady usušíme, pak si je zase vezmete. Nemusíte to posílat na Bahamské ostrovy ani na ty další ostrovy. To je nejlevnější. Jak to dělá ten pan Rytik a tohle ta parta. Jo? Jako stačí, když to tady koupíte si pračku za 5 000, vyperete si to sami doma a funguje to. Je to mnohem ekologičtější, levnější a prostě je to taková opravdu domácí způsob. To tak, ano. My bychom ho doporučovali všem. A pojďme dál k našemu dalšímu hostovi, kterým je, vy znáte kapelu Všichni Vysací zámek, že jo? Všichni znáte písničku Známka Panku a my jsme moc rádi, že tady Jan Haubert, zpěvák Vysacího zámku, dneska bude číst. On totiž píše taky, je to spisovatel. Básník. Zachycovatel života Vysacího zámku. To všechno tady dneska uslyšíte. Sledujte potom, když čte básně, tak on ještě jakoby má takové to klasické vystupování u toho. Ano, takové to, co jsme zajímavé. Se učili na základní škole a všichni jsme se to odnaučili. No a my o tom možná sám pak něco řekne. Možná, že bychom se to sami zase mohli podle pana Hauberta naučit. Haubert. Jan Haubert. Ahoj. Ahoj. Dneska Sex Pistols, výborně, já jako, máš, dneska máš všechny knížky? Dneska mám ještě jednu knížku navíc, jo. Mám sebou básně, je to snad vůbec poslední výtisk, který je. Jo, takže já už to začínám chápat trošku zase. Ne, a co budeš číst teda? Tak ty budeš číst ty vzpomínky na Vysací zámek, že jo? A ze všeho něco trošku. Možná by se mohl zazpomínat na úplně první koncert Vysacího zámku. Kdy jste Vysací zámek začal vydělávat hudbou? No, asi jo. Tak my první koncert jako jsme odehráli a mysleli jsme, že za to vyfásneme třeba tak 5 let, jo. Ale to naštěstí se nestalo. No a vydělávat jsme začali až po revoluci. To jako hned jsme zjistili, že teda je svoboda. Uspořádali jsme si sami koncert někde. Na Bořislavce, tam někde, no. Na Ořechovce, jo. Jirka Pátek tvrdil, že tam kdysi hráli Plastici, takže je to výborné místo. No, pronajal tam hospodu, tam jsme odehráli a pak normálně jsem dostal asi 800 korun. No tak to já jsem si spočítal a to byla půlka mýho inženýrského platu. Takže pak asi za měsíc jsem dal výpověď. No a od té doby vlastně se tak spíš živím tím punkem a hudbou. A co jsi učil? Nebo učitelského platu si říkal? Inženýr. A inženýr čeho? My jsme všichni stavební inženýři. My vysáči, stavili. My jsme všichni stavební. No. Aha. Co jste stavili? Já nevím, jestli jsme co stavili. My jsme studovali obor, který se jmenoval ASR, automatizované systémy řízení. No a my jsme dělali takové věci, jako že jsme programovali pomocí děrných štítků. No. Počkej, tak stavební inženýři a nestavili jste, vy jste programovali. Ne, my jsme dostali třeba data, jak velký má být panelák. Jo, že jste vlastně nějaký ajťáci. A my jsme jako teda naťukali na taký klávesnici, jsme naťukali, jakže teda kolik pater panelák má mít, jak má být dlouhý a takový. No a pak vylezl děrný štítek. Děrný štítek se odnesl do výpočetního střediska. Tam ho přejela paní, tam člověk nesměl, protože výpočetní středisko to bylo něco jako chirurgický sál. Jo. Tam jako chodí v bílým a speciální obutí a málem roušky, aby se ty ruský počítače nezasekly. Že? Jo. No a tam se dali ty děrní štítky a pak z toho vylezl takovej
panelák. Výpis. A tam bylo napsané, že teda základy musí být hluboký, nejmín 120 cm. Jo. Tak už chápu, jak, že pak bylo třeba se trošku odreagovat něčím. A já možná ještě poslední otázku, budeš číst taky z knížky Hluboká orba, a kde jsou popisované různé historky z vašich koncertů. A ty si skutečně jsi schopen potom ráno, když se probudíš, tak ty historky nějak si jakoby celý pamatuješ všechny a zapíšeš je, nebo já bych měl třeba problém, jakoby ty historky, já bych je možná prožil, ale ráno bych si je třeba nepamatoval úplně. Co si pamatuju, to zapíšu. No a leckdy mě se teda vynořujou časem hodně taky vzpomínky. Jo. A když už mám zapsanou tu kostru, tak za týden se k tomu vrátím a říkám si, je, a vlastně ještě tam bylo tohle a tohle. Taky na dalším koncertě se vyptám kluků, co se všechno stalo. Jo, jasně, to je pravda. Ta knížka teďka vyšla v druhém vydání, je to tak? Jo, jo, jo. A kolektivní paměť Vysacího zámku, teďka tady na scéně divadla Archana a IKG, takže ještě jednou velký potlesk. Jan Haubert, ještě necháme číst. A prosím tě jenom, jestli bys teda pak nás ještě naučil tu figuru, kterou jsme se odnaučili, jo? Jak, jo, budem moc rádi. Díky. Časem předvedu. A s dovolením si vemu židli, protože prozu radši čtu v sedě. Jo, začnu tedy ukázkou z knihy Hluboká orba a přečtu takový úryvek. Má Hluboká orba není jenom deníkový záznam koncertů, tam jsou i jiný vzpomínky, ale já přečtu takovou vzpomínku na jeden koncert, který myslím byl docela vydařený. Odehrál se v Horních Beřkovicích a odehrál se 15. března 2002. Krátce po poledni volal Štětináč. Ještě radši řeknu, že Štětináč je můj spoluhráč. Další můj spoluhráč je Jirka Svít, další kvílivý hroch. Pak ještě s námi hraje Savec, ale mám pocit, že ten není zrovna v úryvku jmenován. Ale určitě tam byl. Krátce po poledni volal Štětináč. Říkal, že jede napřed ke mně a odstaví auto, aby pak mohl polknout nějakou tu sklenku. Tím jsem byl potěšen, tušil jsem veselější koncert. Cesta do Beřkovic proběhla bez problémů, je to jen pár kilometrů. V obci jsme vyhlíželi kulturák a omylem jsme vyjeli do dvora Blázince. Ponurý klid budov zámeckého typu nijak nenasvědčoval tomu, že zde má proběhnout koncert, tak jsme zase vycouvali. Kulturák byl pak až na konci obce. Přivítal nás známý zvukař, uvedl do šatny a hned běžel pro piva. Dožadovali jsme se večeře a obdrželi vynikající guláš. Štětináč se věnoval kamarádům z internetu, dva blázni přijeli až z Brna. Měli sebou 2 litry domácího rumu a nebojácně si přihýbali. Mně se nápoj zdál příliš aromatický a radši jsem se ukryl se zbytkem kapely v šatně. Po 9. hodině jsme usoudili, že bude čas zahájit koncert. Žádal jsem pořadatele, ať opatří konopný smotek, a on mi hbitě vyhověl. Torpédo se zdálo nějaké silnější, tak jsme ho radši v půlce uhasili a pyšně vnikli na scénu. Začali jsme podle plánu mohutným chaosem otce, že navážeme písní Mír a klid. Jenže již po 10 vteřinách vypadly jističe. Tak jsme se vrátili do šatny a upíjeli fernet. Přišel zvukař, že šťáva opět běží, a začali jsme na novo. Koncert slušně odsýpal a donos piva na pódium byl akurátní. Občas jsem si pletl texty a pak to musel zachraňovat dalšími změnami. Zvlášť paradoxně to dopadlo v písni Rtěnka,
kde jsem začal tak nešťastně, že jsem pak musel zaměňovat nebe a peklo a Boha nazývat bílým hochem, abych jakž takž udržel logiku příběhu. Hodlali jsme hrát bez přestávky, ale asi po hodině přišel pořadatel s návrhem, ať si na chvilku odpočineme, že zatím zprovozní světla. Ani jsme si nevšimli, že nejdou. Váhavě jsme přistoupili na jeho návrh, dokonce už stejně moc nechybělo. V šatně již čekali dvě dívky. Chtěli po nás, ať zpropagujeme chystaný koncert jejich kapely a ať tvrdíme, že tam budeme hrát taky. Štětináč řekl, že drží bobříka pravdomluvnosti, ale že si holky můžou na pódiu sfléknout a na prsa si napsat poutač. Dívky šly tedy oblbovat Jirku Svíta. Jirka se přátelsky tázal, jak se jejich kapela vlastně jmenuje. Holčiny pyšně pravily, že Pichny. Svíta to očividně zaujalo. A jak dlouho vy Pichny už hrajete? Pravila, přisunul si židli. Zapálil jsem zbytek konopí a snažil se uvěřit nabízené realitě. A kolik vás Pichen vlastně je? Doléhalo ke mně z kouta šatny. Štětináč do sebe házel domácí rum. Pořadatel halasil, že světla už fungují, ale nikdo ho nevnímal. Navrhoval jsem protáhnout pauzu a zkrátit repertoár. Konopí bylo opravdu lahůdkové. A jaký styl vy Pichny vyznáváte? Zajímal se Svít. Pak jsme šli přece jen hrát. Druhý blok jsme zakončili bombasticky, traktorem a cigárama. Takže lidé aplaudovali halesně a dlouho. Nezbylo než přidávat. Zahrajeme píseň Spermie, ale musí se zde na pódiu svléknout krásné děvče. Vyslouží si tím obdiv celého městysu na celý život. Chroptěl do mikrofonu Štětináč. Kozy ven! Vyjekl kvílivý hroch a začal drhnout předehru. K mému překvapení se obě Pichny vrhly směrem k pódiu, snažíce se jedna druhou zneškodnit. Upadli v půli sálu a vehementně zápasili. Toho využila třetí neznámá dívka, za pomoci nadšených brňáků vylezla na pódium. Klekla před Štětináčem a objímala mu nohavice. Štětináč hrdě dospíval třetí sloku, poté mi předal rozvazbeného Gibsona a strhl z děvu chytrý kot. Stydlivě jsem odvrátil zrak, neb červená silonová podprsenka jen stěží držela čtyřmocná prsa. Vyžíval jsem se radši v regulované zpětné vazbě rozhaveného maršálu, zatímco striptérka již obnažená tiskla Štětináče k podlaze. Pak koncert jaksi skončil. Ano, toto je ta úklona, o které Jára mluvil, že už ji zapomněl. Já ji používám rád, protože podle toho se pozná, že je konec příběh. Teď vstoje bych něco málo zarecitoval, na to se převlíknu. Taký převlíkání poznej pět rozdílů. Tak, první báseň je moje vlastní a jmenuje se Sebevrah. Vešel do hor sebevrah a skálu si vyhlíží. Ze smrti už nemá strach, dosti bylo potíží. Nechce ale ze života jít při plném vědomí, ať se hlava trochu motá, láhev kertu nakloní. A alkohol se rozlil v žilách, muž je náhle svoboden. Cítí, že je v jeho silách prožít ještě další den. A pod
ptácí se šťasten domů. Sebevražda neuteče. Dýchá vůni skal a stromů a jde rovnou do leče. Bo za zákrutou zuby cení sadistický poustevník, u kterého v pomatení lidojecký návyk vznik. Co dál sebevraha čeká, lze mít jenom dohady. Klikatá je pouč člověka, když často mění nálady. Pak bych si dovolil ještě jednu báseň. Tu jsem objevil, když jsem byl na vojně v časopise Československý voják. Byla to báseň přeložená původně od nějakého východoněmeckého autora. Proto jsem si na ní vzpomněl, protože mám pocit, že Jára je taky nějak jako fanoušek toho NDR. No a autor mě zřejmě za úkol nějak pomluvit tu západní část Německa. A vyplodil toto. Nocleh ve Frankfurtu. Zrovna když kvetly třešně, přišli jsme na nocleh. Přišli jsme unaveni ve Frankfurt na nocleh. Jste pěkně vyšňořeni, povídá hospodský. Do toho ti nic není, ty všivý hostinský. Raději nám nalej vína, pivo ať zapění. Nalej piva vína a dones pečení. Kokrhá kohout v pípě, mok teče ve čbánky. S tím pivem hned líp nám je, chutná jak čuránky. Pak přišel na stůl zajíc, byl samá petržel. Co se nám jen ten chcíplý zajíc v žaludku naležel. Potom jsme na kutě vlezli k Bohu se modlíce. Sotva jsme tam jen vlezli, žrali nás štěnice. To bylo ve Frankfurtu, v tom městě všech něch měst. Kdo protrpěl a zažil, ví, že to pravda jest. Uzavřu tedy povídkou, poslední povídkou ze sbírky Všelijaké povídky. Já jsem tu povídku ohodnotil jako mystickou. Schválně, jestli se vám tak taky bude zdát. Jmenuje se Bradavice. Je to asi vidět, když takhle jako držím tu knihu, jak se klepu, že? Není to ještě stařecký třas, ale je to takový, já potřebuji jako ten punkový rytmus. Jo? Já si furt vlastně tak jako trochu poťukávám. Já na koncertě jsem rozjetý, já se nemůžu ani napít piva. Já furt jako takhle to. Se vždycky pobrindám. Pořád ještě nedokážu automaticky rozhodnout, kde je vpravo a kde vlevo. Pomáhám si tak, že se podívám na palce svých rukou. Na pravém palci mám dvě malé jizvy. Jsou prastaré, přesto si jejich původ pamatuji velmi dobře. Asi v 5 letech se mi na palci objevila bradavice. Byl jsem znepokojen, ale ten výrůstek nějak nebolel a vcelku nějak nepřekážel. Za to moje maminka byla zděšena a významně posykávala. Jednoho dne mi řekla, že půjdeme k doktorovi. Neměl jsem už tehdy z lékaři dobré zkušenosti. Považoval jsem je za legalizované sadisty. Maminka ale řekla, že to nebude bolet, že mi bradavici jednoduše vypálí elektrickým proudem. S elektřinou jsem ještě osobní zkušenost neměl, ale dovedl jsem si živě představit, co věstí slovo vypálit. Zdráhal jsem se, leč marně. Malé děti jsou hrozně bezmocné.
Atmosféra v čekárně na středisku potvrzovala mé nejčernější obavy. Lidé vycházející z ordinace nevypadali, že by se jim nějak ulevilo. Znovu a znovu jsem přesvědčoval maminku, že mi bradavice vůbec nevadí. Docílil jsem jen toho, že mi slíbila koupit autíčko. Pak na nás přišla řada. Mé vědomí zatemnil bezbřehý strach a v paměti mám jen mlhavé obrysy, malé místnostky s hučícími elektrickými skříněmi a dojem nepříjemného zápachu. Bylo to jak zlý sen. Když jsme vyšli zpět do čekárny, byla úplně prázdná. Pacienti nevydrželi můj křik a zavčas prchli. Doktor tím byl rozladěn a vyčítavě si mě měřil. Nechtěl jsem se mu dostat do rukou znovu. Za to svět venku mi připadal náhle neuvěřitelně krásný, laskavý a svobodný. Maminka mi opravdu koupila bakeliťák na setrvačník a vše se zdálo být vyřešeno. V palci mi varovně cukalo. Neuplynul ani měsíc a bradavice byla opět na svém místě. Marně jsem se pokoušel tuto hroznou skutečnost tajit. Maminka bradavici objevila, bolestně sykla a řekla, že si jistě nemyjí ruce. Drhnul jsem si je každou hodinu a různě jsem bradavici ohryzával. Nic platno. Maminka pravila, že půjdeme k lepšímu doktorovi, k chirurgovi. Z toho slova jsem neměl dobrý pocit. Ptal jsem se, co asi tak bude chirurg podnikat. Řekla, že mi ruku umrtví a pak bradavici bezbolestně vyřízne. I hned na mě šly mdloby. Jenže nebylo vyhnutí. Malé děti musí poslouchat. Atmosféra v nemocnici byla o něco srdečnější než na středisku. Doktor byl asi nějak podplacen, nemuseli jsme čekat a sestřička roztomile žertovala, kladouc mě na odporné bílé máry s igelitovým potahem. Pozoroval jsem vše ostře jako lapené zvíře a křik jsem zadržoval. Když se však chirurg přiblížil s jakýmsi nožíkem, zakousl jsem se mu vší silou do předloktí. Počal hrozně řvát a nechránit mě maminka, jistě by popustil úzdu své vášni. Vyběhl ze dveří a odvedle láteřil, že takhle to nebylo domluveno a že na to sere. Probouzela se ve mně naděje. Jenže maminka byla krásná mladá paní a dokázala ukecat každého. Doktor mi smířlivě podal jakési pilule a na palec stříkl mrazivý sprej. Přesto s prvním doktorovým dotykem jako by mě hrůzou opustilo vědomí. Ještě v hračkářství jsem byl naprosto apatický a auťák jsem sice přijal, ale v moci mě měla poslední sadistova strašná slova. Za týden přijďte na kontrolu. Palec jsem měl zafačovaný a bál se pod obvazy podívat. Týden jsem trpěl. Kontrola ale odhalila jen hojící se strup a vše se zdálo v pořádku. Doktor si také oddechl. O hrůzo všech hrůz. Do měsíce byla bradavice jako dřív a měla se čile k světu. Mobilizoval jsem všechny síly a přesvědčoval maminku, že osudu se nelze vzpírat do nekonečna. Vymohl jsem aspoň měsíční odklad lékařského řešení. Scháněl jsem veškeré informace o bradavicích a byl jsem ochotený pyžlat i žiletkou. Ale sám. Cizí zásahy do svého organismu jsem nechtěl připustit. A pak jsem jednou seděl na zámeckých schodech, oždiboval neodbytného cizopasníka a dočkal se spásy. Zastavila se u mě nějaká babička. Neznal se mi a musela přijít velmi nenápadně. Přesto vzbuzovala důvěru. A podívejme, bradavička tě trápí, viď?
ale takhle se jí nezbavíš. Už ji máš dlouho? Rozpovídal jsem se o svém trápení a paní soucitně pokyvovala. Pak se zasmála. Kde pak vypalování a řezání? Ničeho se neboj. Pojď, ukážu ti jednu kytičku. Vidíš, roste hned tady vedle schodů. A támhle u zdi, to je taky ona. Poznáš ji snadno. Když ji utrhneš, vytéká ze stonku žluté mléko. Potírej si tím bradavici a jinak jinek na pokoji, ona pak sama zmizí. Já to znám, tu rostlinu používám, jmenuje se laštovičník. A nebuď smutný, nic to není. To byla konečně rada. Laštovičníku bylo všude plno. Šťáva se dala použít i na indiánské tetování. Potíral jsem bradavici pilně a děkoval osudu, že je zrovna léto. Zdálo se mi, že bradavice jaksi usychá, ale bál se to zakřiknout. Měsíc pomalu uplynul a maminka se podezřele často dívala na můj oranžově zdobený palec. A pak to přišlo. Drncnul jsem při lukostřelbě palcem o tětivu a bradavice odpadla sama a bez bolesti na zem. Na jejím místě už rostla jemná, růžová, zdravá kůže. Po bradavici nezbyl ani strup. Na ten okamžik úlevy a štěstí se nedá zapomenout. Na palci mám dvě malé jizvy, abych poznal, kde je vlevo a kde vpravo. A někde v sobě mám vzpomínku na zázrak. Knihy jsem tentokrát nezapomněl donést, kdyby někdo chtěl nějakou koupit, jsou v šatně. Teďka vezmu židli, zase ji tady nám takhle rozadu. Takže v Čechách nežijí šamani. Přesně tak. Nicméně, kdyby zrovna nerostl hlaštovičník třeba v zimě, že jo? Igore, možná odneseme tak se dá použít ten stůl. Kyselina mravenčí taky. To funguje. Na tu bradavici, anebo kdyby zrovna nebyla kyselina mravenčí, tak ochočený mravenec, který vás bude soustředěně štípat do té bradavice. Já když se pořezal, tak mi babička říkala, že se to mám počurávat. Tak jaký indiánský z českýho ráje tam od nás. Nevím, fungovalo to, no. Jako taková první pomoc. Já bych pozval, teďka jsem kdy tě naposledně něco štíplo? Ne, to už je dávno, to jsem byl malý chlapec, jsem se zranil při zahradnických pracích u nás na zahradě. Mm-hmm. A ty třeba jako by minulý léto teď tě nic neštíplo? No, já mám panickou hruzu z komáru, takže... Mm-hmm. Takže vždycky ještě štípne komár? To je blbý, když tě to štípne třeba... Jako, že jo. Tak pojďme uvést další kapelu. Teda první kapelu další hosty dnešního večera. Bonus a jeho trio. Ano. To jsou oni. Bonus. His band. To je ahoj. Bonus. Díky. A je to bonus dnešního jo. Večera. Jo, a Bonus byli a jeho parta byli teďka ještě na večeři ve veganské restauraci a říkal, že nám přinesou letáky, že vlastně tam je skutečná pravá slečna Jarka. Podívej se na to. Každá slečna Jarka je pravá. Samozřejmě. Ale toto je ano. Azijská slečna Jarka. Azijská slečna Jarka, která si říká teda... Ching Hai, což znamená právě v čínštině slečna Jarka. Ching slečna Hai Jarka. Jo, a říká, že... existuje naděje a... Meditační metoda Kuan Yin. Klíčové je tady je test. Tady na tomhle test. Počkej, tady je test. A dáme test? To je dobrý. A kde je test? A na co to je text? Test. Tadyhle. K záchraně planety musíme. Mm-hmm. Být vegany. Za prvé. To jsou možnosti, jo. Mít auta na hybridní pohon. Vysazovat víc stromů. Musíš říkat nebo. Nebo. Tak já budu říkat nebo a teď čtím mezi tím, jo? Protože ty jsi vlastně trošku hipoper, takže byste to mohli zareklamovat. No, a my ti říkat to nebo. Být vegany. No, musíš říct. Nebo. Mít auta na hybridní pohon. A nebo. Vysazovat víc stromů. A nebo. Přejít na udržitelnou energii. A nebo. Se modlit. Nebo.
To počkej, jo, odpověď. Nemělo to být jako hip-hop, ale jako hip-hop. Jo, to je správná taková to. A co je správná odpověď teda? Vše a více. Vše a více. Aha. Tak SOS, buďme vegany, žijeme ekologicky, zachráníme planetu. Tohle je bonus a jejich skvělá deska, která se jmenuje Náměstí míru. A my jsme moc rádi, že jste tady, kluci, tak buďte na to posílení. Tak, bonus jedná se, pokud teda Google mě nesklamal, jedná se o speciální... Bonus, protože je to speciální slovanský post hip-hop, který citlivě navazuje na tvorbu Michala Davida. Kostelce, tak to si posral teďka. Bonus, velký potlesk, ještě jedno. Děkujem. Jsem chtěl říct něco vtipného a teď mi tady moderátoři vyrazili dech. Ne, jsem chtěl ještě říct o té bohyni, že tam jakoby vysílají prostě v televizi nějaký takový zpravodajství jako v několika nejdůležitějších světových jazycích. Rusky, tajsky, že jo? Slovensky. Slovensky to jaký? Česky taky, anglicky. A teďka to přestali vysílat. A jeden náš kámoš se šel zeptat tam toho provozního, jako proč to nevysílají. A on říkal, no to už teďka není jako aktuální, protože už jako se to chýlí, že jo. A teď už jako zbývá čas jenom na meditace. A on říkal, no dobrý, ale co teda bude potom, jako bude konec světa nebo tak. A ten malej Korejec, nebo co oni jsou, říkal, většina kaput. Počkej, já nemám ještě, mě to nehraje. Tak. Sej, jsem tam. Můj otec byl stín a nemazlil se s tím, když někdy respekt neměl, tak si ho vynutil, možná, že věřil v lepší svět, který se nepoved. Keci nezveřejnitelné strany posrání, kolik let už vlastně známe chuť svobody a teď se mu chce zvracet, když slyší cinkat klíče. A mě je 32, mám jméno, co jsem nechtěl. Tvář jsem si nevybral a nesouhlasím s osudem. A mají pro mě i smrt a ta se mi taky líbit nebude. Ale možná přijde dřív než válka. A je to v tím mlze aspoň nějaká jistota. Tomu se říká radost ze života. Sběr na nezná rozdíl mezi gadži a cikány, vzácný kovy aspoň tady rozdrtili okovy. A mě je 32, za leda co jsem slyšel a dost taky ne, ale nemám pocit, že bych o něco přišel. Říkali, že škodí zdraví sledovat zprávy. Děda býval blázen, tak zralej pro malér. A na půdě tu po něm zůstal odřískanej kvér. Možná, že věřil v lepší svět, všechny je postřílet. Možná, že věřil v lepší svět, všechny je postřílet. Možná, že věřil v lepší svět, všechny je postřílet. Možná, že věřil v lepší svět, který se nepoved. Možná, že věřil v lepší svět. Děkuji moc. Teď, jak jsem to zpíval, tak jsem si vzpomněl, že vlastně
jak se nedívám na ty zprávy, tak ani nevím, jestli padla vláda nebo nepadla. A nepadla. To je stejný, jak kdyby padla. Respektive, kdyby padla, tak by to bylo stejné, jak kdyby nepadla. Já mám jakoby potřebu jakoby mluvit u piana a je to chorobný úplně. Jsem to analyzoval, včera jsem na to přišel, že je to takový mem, jako co má člověk z toho, že sledoval uhlíře. A je to zakódovan včetně toho, že jakoby ty vtipy, co říkám, nejsou vtipný, jako uhlíř, ale je to, už je to lepší, protože když jsme začali hrát teďka a já jsem jakoby si sedal k tomu pianu, tak jsem měl nutkání hrát psí vojáky, což bylo jako ještě o něco horší. Ale právě vždycky byla jako zajímavá anketa, kdo viděl kolik posledních koncertů psí vojáků. Já jsem viděl 3. Kdo jste viděl víc než 3 poslední koncerty psí vojáků? Co? Jeden jenom. Oni jako tenkrát končili každou chvíli. Ne, ještě jakoby jedna zajímavá věc, a to je, že když já řeknu, jako začnu říkat nějaký vtip, tak si v průběhu toho uvědomím, že to není vtipný. A většinou to ani nedopovím, protože mi to přijde trapný. Tak dobrý, my budeme radši hrát. Já jsem právě říkal, že dneska vůbec nebudu mluvit. A protože ale jako říkal jsem si, publikum se omladilo oproti včerejšku, taky to víc odsejpá. A jste se smáli. Jako včera se třeba nikdo jakoby nesmál celou dobu, prostě co tady jako všechno probíhalo, tak se nikdo nesmál. Jako. Když seděli lidi prostě. A tak jsem si říkal, že dneska se to chytne a já za to zbrnět. Mám asi kvalitu vtipu ČT Studio Brno. Abys nemohl zavolat, abys nebyl zavolá, abys nebyl první, kdo zavolá. To není jak když musíš smazat číslo, protože máš tolik známých, že už nemáš místo. Tak vybíráš tak a děti to, co nejmíň to. To není jak když to ten blbec zase ztratil, a nebo mu to ukradli, a nebo nezaplatil, a nebo naopak má novou práci, co mu dá smartphone a proplácí hovory s ulicí, když těkají jeho psi, mňoukají kočky a haslej žebráci. To není že no ty vole, co já jsem byl za debila, že jsem plejtval svůj čas pro debila, co si nezaslouží ani, aby jsem byl zlej, mažu to číslo, už mi nevolej. To není, že jsi zapomněl, proč si to číslo vlastně měl, jestli se ti líbila, nebo jsi něco slíbil, třeba narození nový koncert v Trenčíně. Takže volaný číslo neexistuje, a to je na to, co jsou mění. Není obsazený, vypnutý, není nedostupný. Takže volaný číslo neexistuje, a to je na to, co jsou mění. Není obsazený. Volaný číslo neexistuje, a to je na to,
miluju tě. I když nechci, napsala mi v SMSce a přidala věci, co jsem vážně slyšet nechtěl. Chtěl jsem něco říct, ale přišlo mi to přebytečný. Špatné slovo v blbou chvíli dokáže být nebezpečný. Napsal jsem, že zkusím aspoň nedělat to těžší a že o tom bude mlčet a tak to bude lepší. Vypnul jsem mobil a byl jsem trochu v šoku. Nevěřím na osud, to nebyl osud. To by se osud splet o pár roků a já bych byl dávno daleko odsud. Vypnul jsem mozek na celý víkend, ležel a čekal, odkud to přijde. A přišlo to, ty sny a divný dejavy, vzpomínky na věci, co jsem nezažil. Vzpomínky na lásku, co jsme nemohli dostat. Vzpomínky na vztah, co jsme nemohli posrat. Vzpomínky na život, který nikdy nebyl, ale tak živý, jak kdyby jiný nebyl. Otevřel jsem oči, ještě chvíli věřil, že se to snad dá všechno změnit, ale vím, že by mi řekla, že jsem lhář, že jsou to keci o tom, že dokážu krást čas. Že ona věří na osud a je jí jasný, že život ne, to jenom sny jsou krásný. Ona věří na osud a je jí jasný, že život ne, to jenom sny jsou krásný. Letý klasici píšou životopisy a kde ty jsi. Měl bys být na špici a vidíš, nejsi si v krabici, kde máš dopisy a jedna kysy. A kdysi jsi u řeky v rozděleném městě, kde řeka je hranice a cesta jde do kopce. Musel snít, i kdybys nechtěl, a ona tě vedla a držela za ruce. A v mlze jste slyšeli cinkat podkovy, začarovaný kůň na cestě z hospody. Od kopy na dlažbě lítají jiskry, zahání zlý sny a jeho visty. Dokud bude drožka drožkou a kůň koně kočí, koučí, jak jste tady, to mi věřte, vždycky bude v každém městě, vždycky bude nejím jedna, třeba chudá, třeba jedna, vždycky bude nejím jedna. A potom v pokoji jste leželi na zemi a přišlo ti, jako bys to ani nebyl ty. Záclony promítaly stíny na stěny, šeptali jste si svoje životy. Ty se rád směješ, řekla ti. A ty taky, řekl si ty. A pak jste se tomu oba smáli a byli jste tak strašně nevyspalí z toho, jak jste celý ráno lhali. Jen abyste nezničili tuhle chvíli, ve který jste byli jediný dva lidi v městě, který žili. Ještě pořád tu ta svíčka hoří a námořník má kde svoji hlavu složit. Ještě furt svý srdce perníkový neutopil v moři. Díky. Děkujeme. Tak a teď nastává ta přestávka. Rozdělíme se do tří skupin. Jedna skupina půjde na záchod, druhá skupina na bar, třetí kouřit. Ale všechny tři skupiny mohou projít kolem této pračky peněz. Dejte tam ty peníze, o kterých si nejste jistý, jestli jsou čisté, což jsou v podstatě všechny peníze, které máte u sebe, protože i když jste dostali
třeba, já nevím, takže na zpátek, tady... na pokladně, tak vy opravdu nevíte, kdo s těma penězma předtím zaplatil. Samozřejmě tady jdou vyprat ty firemní peníze, pokud máte nějakou menší či větší firmu, kreditní karty to pere, všecko to pere. Dneska. Pokud tu někdo máte tržbu, tak ji tam taky dejte pro jistotu, zaměstnavatel vás pochválí. Je to samozřejmě s předpírkou, je tam aviváž, bude to všecko vonavé, krásné jako od maminky. Ty peníze se nestratí, jenom bychom vás poprosili, drobné, prosím vás, dávejte do této ponoštičky, aby nám to neucpalo odpad. Ano, to je moje ponožka. Je to ponožka Jaroslava Rudiše, ale je čerstvě vypraná. Takže ty drobné dávejte sem, my to pak všechno vypereme, peníze si samozřejmě vezmete zpátky. Pokud máte citový vztah... Ne, samozřejmě, pokud byste si chtěli vyprat mezi tím něco jiného, tak to taky jde, že jo? Můžeme tam dávat taky, ale jenom drobné věci, kapesníček, podprsenka, takový ty věci, ty by šly, by asi šly, no. A kabát vám tam nevyperem samozřejmě, jo, dáváme přednost těm penězům. Jo? Takže poslední věc ještě, pokud máte opravdu citový vztah ke své bankovce a chcete, aby se vám se vrátila, tak si tak, jak to dělá slečna Jarka, normálně podepište. Přesně tak. Si ji potom vyzvednete, že jo, poznáte si to. Přesně jo? Tak. Tamhle už dívky loví, je to správně, pojďte sem, můžeme my to, už jsme to tam, můžeme my spustit jsme, ten program já tam tady. Já taky dám, co mám u sebe, já teda toho zase... Já jsem teda vidíte, já jsem mobil bych úplně, si 20 tady slečná, ne, nic, takže dobrý. Takže já dám. Všechno, takže dobrý, tak Vysací zámek v pohodě, jo, taky ne, dobrý. Má vypráno, Vysací zámek má vypráno. Dobrý, no, takže... Jo, takže já ponožku nechám tady, my ji tam potom dáme, začneme prát na začátku druhé půlky, je tam ten krátký cyklus, ten na bankovky stačí. Jo, jinak Bonus tady mají svoje skvělé vinylové desky taky. Jo, a jestli máte gramofony, ale to se dá ještě koupit, jo, čili můžete si koupit vinylovou desku a pak gramofon. A v některých těch deskách jsou i CDčka. A stojí to za to, ta deska na Městí míru je fakt skvělá. Takže hezkou přestávku, hezký čůrání, ahoj zatím. Prosím vás, poslední příležitost, kdo potřebujete vyprat peníze, tak si dejte do té pračky, za chviličku to spustíme. Tak já myslím, že to pomalinku spustíme. Přibylo pár drobných, není toho moc. No ne, tak třeba to možná s tou naší jako zemí... To je všechno, co máte? Zemičkou není tak špatný, Gore, víš, že se tam prostě, že to vlastně jsme docela v pohodě. Ne, tak jako možná, že někteří lidi věří, protože to četli, někteří naši vysocí státní představitelé se domnívají, že neexistují špinavé peníze, je to dohledatelné v tisku. A tak my jsme to vyzkoušeli s Járou právě a když jsme poprvé společně prali peníze, tak jsme tu vodu vypustili do vědra a pak jsme z toho nabrali takhle do skleničky, no nepili byste to. Jo, jsou opravdu ty peníze špinavý, existují v podstatě skoro všechny peníze, naopak jsou špinavý. Tady... My se domníváme, že vlastně skoro neexistují tady... čisté peníze. Tady pán přinesl ještě špinavou 10 korun. Výborně, prostě. Tak nám to přidejte.
Jo. My zase neříkáme, že všechny peníze jako úplně nutně jsou špinavé, teoreticky by mohly být čisté, ale nejste si jisti. Jo? Čili taky třeba si myjete ruce a oni zrovna v tu chvíli můžou být čistý, že jo? A přesto si radši umyjete, takže já prostě peru své peníze každý týden, ale nějak to neskoumám, čistá, nečistá, jo. Hodím to tam, tady vyvěsím to, já bych váš jedem. Předpírka, prášek. Čekaj, tak musíš víc obouknout, víš? Takhle, tak. Jo, dobrý, Igore, jak je to tam? Sluší? Nastav to teda, jo? No, normálně na 30 dostačí, to nebudem vyvařovat. Ne. Já to vyvařuju teda, když to dostávám od některých specifických lidí, u kterých mám takový jako, no, nebudu jmenovat, ale někdy to vyvařuju, ale normálně ty peníze vlastně jako třeba ze samoobsluhy, tak tu peru na 30. A teďka, který to tlačítko mám zmáčknout? Mě to vždycky nic nemačkej, to už jsem, jo, tadyhle, ještě to, ten kosoštverec čárkou, jo, musíš ještě. Pičku, no, to je historický symbol, protože dřív prali výhradně ženy, jo, no, tak. Přesně tak, no. A my jsme rádi, že toho německá firma Siemens drží. No. Já myslím, že jinak dobrý. Jestli to není tím, že tady to neúplně těsní, a třeba mám pocit, že vidím dovnitř. Já si nejsem jistý, je to tím, že možná v Německu zase perou ženy, ale že možná ta emancipace už proběhla. Hele, ale otevřít už to nejde. Ale myslím, vidíš, že tadyhle jako by byla škvírka, člověče. Hele, ne, ale to asi tak má být. Je to, má to tak být. Tak uvidíme. Uvidíme. To jsou daňové úniky, tak správně. Dejte si pozor, prosím vás, na boty tady. O, v Brně nám to vyteklo. No, ale tak uvidíme. Takže, jo, tak vítejme v druhé půlce EKG, tam ještě někdo chybí, ale tak bar je otevřený a nakonec jsme taky otevřený. Teď bychom chtěli pozvat dalšího vzácného hosta dnešního večera. Je jim ekonom, člen takového toho poradního týmu NERV, teda to nevím, jestli ještě člen nebo bývalý člen, to se všechno zeptáme. Zároveň ale esejista a autor pozoruhodné knihy Ekonomie dobrá a zla. Je kterou to jste mnozí z vás pravděpodobně četli. Tomáš Sedláček. Ahoj Tomáši. Dobrý večer. Ahoj. Díky moc, že jsi přišel na EKG. Děláme to správně? Existuje nějaká jakoby to praní peněz? Říká se tomu tak nějak jako, je to nějaký ekonomický termín? To je normálně právně definovaný záležitost. Jo. Já sám jsem na to téma přednášel v Bangkoku, kde zrovna to byl týden, kdy zvolili toho novýho. Koho novýho? Jehož jméno nesmí být zmíněno. Jo. A já jsem tenkrát pracoval pro Havla a nechal jsem tam kolo. Mě totiž ukradli kolo v Praze jenom třikrát. Ne to stejný, bohužel. A nechal jsem tam na druhém nádvoří připoutaný kolo a utekl jsem do Bangkoku právě přednášet o money laundering. Se tomu to je money laundering. Praní peněz, německy Geldwäsche. No a místní ambasador mi tenkrát Geldwäsche. Zajímavé je, že Rusové na to dosud nemají termín. Se nákup a prodej za účelem zisku. Jo, nákup a prodej za účelem zisku. Účelem zisku. No, tak se nám skoro zůstal právě, ale ukradli mi to kolo z druhého nádvoří a možná taky z toho pak vzniklo špinavý peníze. Někde to. Ty, když jsme dohodovali před dlouhým časem tady vystoupení v Arše, jsem moc rád, že samozřejmě jsi přišel, tak ty jsi říkal, původní jako název byl Láska a prachy, jo? Že to nebudou peníze, ale prachy. A ty říkal, to je skvělý, protože Jo, to jsme se sešli tady, že na tom vánočním večírku před divadle Archa, přema Vánoci. No, nějak, asi roka půl, to možná tak bude, roka čtvrt, Vánoc, no, roka čtvrt. A ty jsi říkal, to je skvělý, protože prachy, z toho se ty peníze, z prachu se zrodily ty peníze a prach se proměňují teďka ty mně peníze. Mně se to hrozně líbilo, no, to téma, protože můžeš nás nějak uklidnit, že to není pravda, nebo nějak jako no, tak já vás uklidním, že to je pravda, protože první peníze se zdá, teď se ukazuje, že první peníze byly na hliněných tabulkách, respektive dělaný podobně jako Adam z prachu, to znamená, byly to dlužní úpisy, že Pepa dluží Jardovi 30, nebo Jára Igorovi 30 prasat. A to potom, nebo její kusy dobytka. A to se potom vlastně začalo obchodovat, aniž by kdo věděl, kdo je Jára, kdo je Pepa, tak to potom vlastně získalo svoji vlastní jakoby hodnotu. Takový akcie na doručitele vlastně. Tak, no, takže vlastně od začátku peníze nikdy nebyly krytý žádným cenným kovem, ten cenný kov tam jednu historickou dobu byl náhodou. No a teď jsme se zase vrátili k takový podobný obdobě prachu, zapíš se tomu tak hezky říká v češtině, v tom to máme jakoby jednodušší a teď jsou peníze plastikový, že? Většinu úspor máte někde v nějakým 0-1 bankovním kontu, kde si prostě pomocí tajného magického slova, kterému se říká PIN kód,
posíláte pakety energie. Jo, takže počkej, slečna Jarka vlastně, to je něco podobného. No, tak kdyby vlastně tady poslala všem, já nevím kolik, tisícovku, tak vlastně tak ubírá ze svojí energie. Jako když tobě přijde honorář od někoho, nebo mně přijde od někoho cizinu. Tak je to vlastně jejich energie, kterou oni posílají. Na peníze je potřeba se dívat jako na energii, jakým způsobem je symbolizovat, to by se Jarce určitě líbilo. Je to pozitivní energie. Je to pozitivní. No a teď je právě otázka, jestli některá energie může být negativní. No. Většinou ta odchozí bývá negativní. Já jsem si jednou sahnul do zásuvky a byla to negativní energie. No. Jsi střídal špatně. Já mám ještě teda, je to zvláštní, že vždycky jako když ty přijdeš k tomu mikrofonu, tak lidi mají tendenci ti klást otázky, jo, protože ve mně se neustále rodí další a další otázky. A já dokonce umím odpovídat jinak než ano a ne. A já naopak neumím odpovídat ano, ano, ne, že? Ne, já se tím vlastně živím. Já vím, že když jsme seděli v kavárně, já jsem říkal, hele, tak mám nějaký drobný úspory, co s tím mám udělat, a ty jsi mi poradil, hele Jaro, kup si něco, nemá to smysl, kup si něco, co ti udělá radost. Sebe, kup si něco, co ti udělá radost. To jsi měl tohle tričko, viď? Jasně. Jak je to s tou Radou Nerv? Ty jsi pořád ještě součástí toho, nebo... No my se čím dál tím víc za to stydíme, takže už skoro nejsme vidět. My jsme udělali takovou jakoby zákopovou strategii, ale furt existujeme, furt jednou měsíčně 3 hodiny povídáme. A dává to teda smysl, nebo to je jenom jaká potěmkynová vesnice? No my nemáme, dávat rady, nebo... my nemáme dávat smysl, my dáme dávat rady. To je rozdíl. Jo. Takže my dáváme rady, a nikoli smysl. Komu? A oni neslyšejí, neposlouchají. Nebo oni nás poslouchají vždycky 3 hodiny. Jo, jasně. No, myslím, že je takových 3 hodiny poslouchání, který si jako odfajfkujou. Jo, a potom se něco stane? Jo, většinou nic. Rozumím. Ale za to vehementně. A my jsme od začátku, když nás poprvé zvolal Topolánek, to byl takový ten premiér před 3 premiérama. My už jsme sloužili 4 premiérům mimochodem, aniž bychom se hli z místa. Tak první věc, kterou jsem říkal, hele, první protikorupční věc, kterou je potřeba udělat, je snížit první protikorupční věc je snížit krizi. A druhá, jsme říkali, že by bylo fajn mít nějaký pravidla na to zadlužování. Já jsem teď zodpovědný po té době, co nás opustil, Eda Janota, tak já předsedám té skupině, která má na starosti fiskální konsolidaci, což jsem mimochodem zjistil, že většina lidí neví, co je. My jsme teď měli oslavy narozenin, asi 3 členové Nervu jsme měli v nejmenovaném Blue Lightu oslavu narozenin. A dali jsme jako vstupní heslo, že to jako bude vtipný, jmenovalo se to fiskální konsolidace a to heslo. A já jsem měl za to, a furt si to myslím, že mám inteligentní mnoha výškové přátel, ale 2/3 lidí nevěděli, co to je fiskální konsolidace, takže já jsem... No, co to je? Nevíte taky, jo. Jakože pohoda... Fiskální pohoda. To je, ne, to je, že si od Járy nepůjčím dobytek. Že si budeme, jako, nebudeme se zadlužovat, ne? No, tak. No, že si od Járy ten dobytek rovnou vemu. No. Bych nedlužil. Tak. Ne, a proč se to jako nedaří? Proč vlastně jsme žijeme na ten dluh? Jako, mně to přijde, jako víš, jak já třeba nemám jako žádný dluhy a vlastně dlužím, že jo? Jako, že, nebo když jako vždycky jak se točí furt to kolečko, kolik tady každý je zadlužený. Přitom já jsem nikdy nikomu nic nedlužil. No, vlastně tak od toho mají vlastně, v politici mají dvě... Vlastně dost pravděpodobně, jak z těch, co nemají tady lidi hypotéku, tak taky třeba nedlužej, že jo? A jsme fakt jako zadlužený, anebo to je jenom takový nějaký heslo, aby se mohla vykonávat určitá politika? No, tak za prvý, jakoby jsme zadlužení všichni z nás momentem narození, tím, že jsme občany České republiky, tak dědíme dluh. Politici totiž mají monopol na zadlužování. Já tě zadlužit nemůžu, jen tak, že bych přišel a zadlužil tě, na to bych musel být politik. A jestli chceš, tak ti půjčím. No, ale to bych tě nezadlužil, že jo? To bych já musel půjčit. No, já bych si na to musel půjčit. Že bych tě jako tajně půjčil a tím tě zadlužil, jo? To jako ve spánku přišel a nechal si tam 20 000 pod polštářem. A dlužní hliněnej úpis. Takhle jsem Liberci třeba postavila sportovní hala, že jo? Že úplně přesně tím způsobem. No, ale on vlastně tu frázeologii dluhu používá nejen ekonomie, ale i náboženství. Většina náboženských škol mají vlastně takovou jakoby rétoriku toho, že se člověk vlastně narodí, ten dědičný hřích je něco, co nejde splatit a potřebujeme, vlastně i Ježíš to používá, celý tedy křesťanství je vykoupení. Jo. Nevím, jak lidi vůbec napadlo, že jako duchovno a ekonomie má k sobě daleko, když jakoby klíčový slovo křesťanství je vykoupit a tam to slovo koupit máte jako... Jo, takže to není jenom ekonomicky, ale i ontologicky a metafyzicko-teologicko, niterně, subjektivně jsme jistými
dlužníky a nejsme schopni ten dluh splatit. No, takže... Jsme zadlužený a prostě budeme. A... No a mezi přáteli dokonce, nebo mezi blízkými se ta hra je taková, že tam je snaha naopak ten dluh do jisté míry maximalizovat a nemít ho jasný. Jo. Jo, jako to je to, když pozvu Igora na oběd nebo na snídani, tak si ho vlastně zavazuju nějakým způsobem, že jo? A jakoby, hele, jasně, zvu tě dneska. Protože ekonomicky, kdybychom si myšli... Já tě pozvu zítra. My si šli dát panáka, tak jako správný chování homo economicus by mělo být, hele, zaplat to ty, nebo ty, ale já to dneska platit nebudu v žádném případě, protože ty z něco. A my se přitom jako při té platbě těch rund chováme úplně idiotsky. Ne, já to zaplatím, ne, já to zaplatím. Nebyl mě, já to zaplatím. Já to zaplatím. Ty to zaplať příště. Jo? A vlastně mezi přáteli je jako hlavní modus vivendi tvářit se, jako kdyby peníze neexistovaly. Jo? Podobně jako, ale tak do toho nebudu zacházet. Jo, prostě já když pozvu slečnu na skleničku, nebo pána na skleničku, tak my ekonomáme takovou výhodu, že můžeme předpokládat. Tak předpokládáme, že neodmítne a řeknu, dobře, tak co si dáte? Ona řekne, no, dala bych si dvě decky červenýho. Já řeknu, fajn, tady máš 84 korun. Jako, jaký je rozdíl mezi tím, když to dám tobě, nebo když to dám tomu číšníkovi. No a jako ta chyba je, že tam jsem dopustil existenci peněz. Proto i to placení těch rund a proto vlastně škrtáme z dárků ceny. Všichni dost dobře ví, kolik stojí flaška šampaňského, ale uráží člověka, když je tam ta přesná cena. Taky proto si myslím, že dáváme spropitný. Ten číšník se tam s tím, mě to vždycky hrozně přijde vtipně, jak ten číšník se tam s tím počítá do té poslední koruny a pak my mu to všechno pokazíme, ale šestovek. A on to vymýšlí většinou, jako stejně. Aby se to dobře zaokruhlovalo. No, já bych možná poprosil teďka Tomáše Sedláčka, že by přečetl něco ze své knihy. Já nevím, jestli budeš číst ze své knihy, nebo jestli opět tou moderní metodou z toho. No, já jsem původně chtěl přečíst z té původní knižky, ale teď děláme novou, je tady dokonce překladatelka někde v sále. Má takový hezký kolena. Tak zdravíme, ano, zdravíme do sálu. Vidíme ruku. Tam mu ta ruka už tak... Já jenom jsem si vzpomněl, že jak jsi říkal, že u nás se prachy řeknou ten štaub, prachy v němčině, prachy se řeknou kohle, čili uhlí, jo, nevím, jestli to je... Uhlí? Nějakou, uhlí, no, jako... No, mimochodem, když jsme u té němčiny, u toho dluhu, tak v němčině, stejně tak jako v řečtině, aramejštině a latině, slovo pro dluh a hřích je ekvivalent. V němčině je to šult a v latině je to vlastně modlitba páně, kdybychom ji měli přeložit doslova do češtiny, jenom aby zase ukázal tu provázanost jen z těch dvou světů, toho emotivně laskavého s tím tvrdým, tak modlitba páně by měla znít, odpusť nám naše dluhy, jakož i my odpouštíme našim dlužníkům, jo? Což mi přijde, že je možná srozumitelnější pro mnohé, protože kdo já vím, kdo je můj viník a kolik mi viní, ale u dlužník a taky nevím, co to znamená, když jsme u té Jarky, když mám někomu, teda je po mně chtěno, abych mu odpustil, tak jestli mám vymeditovat 2 metry do vzduchu a udělat nějaké psychologické cvičení. Ale když mám někomu odpustit dluhy, tak vím úplně přesně, co to bude stát a co to znamená. Tomáš Sedláček. Tak. Já mám... Já mám trošku problém, protože já moc nejsem zvyklý číst a opakovat se, tak jsem zvonil jiný čtení v Brně a jiný čtení včera. V Brně jsem četl takovou hrozně hezkou pasáž o tom, jak se bojíme racionality, ale bojíme se i zvířecího a že ten člověk vždycky bude pentlovat mezi svýma emocema a racionalitou a přitom obou dvou věcí se budeme bát. Tak to se všem hrozně líbilo a nikdo mě to nepochválil ani nesprnul mě za to, ale jako všichni hrozně tleskali. No a včera jsem tady přečetl takovou odváznější pasáž, ve které jsem se snažil jaksi ukázat nebo představit si, že by racionalita a emoce byly vlastně jedno a to samé. A to tady zvedlo šílenou vlnu protestů, ale zas pak za mnou chodili celý večer lidi a říkali, že to bylo geniální. Tak teď nevím, co mám přečíst. Tak já jsem se nakonec rozhodl, že žijeme v demokracii a že vám dám normálně vybrat. Tak, buď to pasáž o pivu u Gilgameše, což mě napadlo, když jsem tady zase, já to když dneska nemůžu pít, protože řídím, tak má člověk ty city na tu vůni aspoň takový vybuzelejší. Pak je hrozně zajímavá pasáž, kterou bych vám doporučoval o zapřahování divokého zla, to je taky z Gilgameše,
Pak pasáž o tom, jak jsme přirozeně nepřirozený, to je taky o emocích. Pak je tady ten, pak je to, co jsem čet v Brně, a pak je to, co jsem čet včera, a pak je tady ještě taková pasáž o problému růstu a podobenství o třetím pivu. Takže mám raz, dva, tři, čtyři, pět, šest témat. A jestli můžu poprosit světlo do hlediště, do hledí. Tak, kdo chcete pivo? No, kdo chcete to, co vám doporučuju? Dobrý. Pak to já dělám furt. Já jsem za to placenej. Gilgamesh je v oboje dvoje. Pak tady mám to nepřirozeně přirozený. No, tak to vyhrává. Pak tady mám to brněnský čtení o těch robotech a o těch zvířatech. Nic moc. Pak tady mám tu přednášku o tom, jak matematika je emoce. To naštvalo hrozně hodně lidí včera. Tak to vypadá. A to třetí pivo teda tím pádem. Dobře, tak já přečtu to přirozeně nepřirozený a pak přečtu teda... Já přečtu dvě věci a bude to asi. Dobrý. Tak už můžete zhasnout. Přirozeně nepřirození. Ať už se na to podíváme jakkoliv, z pohledu darwinistů, kreacionistů nebo kohokoliv jiného, člověk má ke zvířatům blízko. A přesto jsme odlišní. Ve většině jazyků má zvířecí pojmenování hanlivý význam. Prase, krysa, husa, slepice, koza. Ale někdy také značí chválu. Lev, tygr, laň. Další formy urážek zahrnují naše skryté partie, pohlavní a reprodukční orgány. Nabízí se otázka, zda je možné v tom hledat paralelu. Poukazujeme snad na to, co skrýváme? Skrýváme snad nejen nahotu, ale i zvíře v nás? Jaká je spojitost mezi naším studem a zvířeckostí? Haníme a zesměšňujeme to, co je pro nás tabu. To, za co se stydíme, třeba i naši sexualitu. Ale co to pro Boha má co společného s ekonomií? Zdá se, že my lidé jsme jedinými bytostmi, pro které je přirozené být nepřirozený. A naopak je pro nás nepřirozené být přirozený. Vezměte si například právě onu nahotu. Přestože je doslova naším přirozeným stavem, považujeme ji za nepřirozenou. Někteří autoři považují nahotu za nedotknutelné tabu naší společnosti. Citát: což pak nejsme sami sebou, když jsme nazí? V jistém smyslu ne. V tomto smyslu jsme více sami sebou, když jsme oblečení, píše C.S. Lewis. Lidé si podle něho, citát, oblékají nahotu jako obřadní roucho, konec citátu. Případně si ji spojují s představou nahého divocha, který spokojeně sedí v trávě. To je zase citát od Locke. Nahota je tedy spojená s jakousi primitivní divokostí a tato zvířecí primitivnost se pojí s představou spokojenosti. V příběhu knihy Genesis však byli Adam i Eva zprvu nazí. A tak žili v blaženém stavu ve stádiu dokonalosti zahrady Eden. Poté, co okusili zakázané ovoce ze stromu poznání, uvědomili si vlastní nahotu a poprvé pocítili stud. Adam a Eva teda pocítili potřebu zakrýt své vlastní přirození, svou přirozenost. Jinými slovy, což je důležité pro ekonoma, list, kterými si zakryli své intimní partie, byly vlastně prvním externím vlastnictvím člověka. Jakoby Adam s Evou najednou měli pocit, že jim cosi schází. Jakoby sami o sobě nazí nebyli úplně plní. Potřebovali něco navíc. Pokud bychom měli parafrázovat Frommovo dilema mít či být, pak Adamovi s Evou už nestačilo jen být, potřebovali také mít. S hmotným vlastnictvím se cítili přirozeněji. První použití majetku tedy sloužilo k zakrytí studu. Adam s Evou se nezakryli kvůli tomu, že by jim snad byla zima z biotických důvodů, ale první vlastnictví zde máme odůvodněno jakousi morálně psychologickou
morálně psychologickým pocitem nedostatečnosti. Zde tedy propojení vlastnictví nikoli s potřebou, ale se zakrytím čehosi, co nám schází uvnitř. Tak. Pak je to takový trošku. Tedy podobně jako Enkidu. Pro ty z vás, kdo jste nečetli epos o Gilgamešovi, tak Gilgameš byl takový panovník, který kolem Uruku nechal stavět zeď a zotročoval za tímto účelem své poddané. Ti si stěžovali bohům a bohové na Gilgameše sešla i takového divocha, který se jmenoval Enkidu. Tedy podobně jako Enkidu, i on žil jako zvíře, nic mu nechybělo. Jo, a potom teda Enkidu se s tím Gilgamešem furt prali a nemohli ani jeden, ani druhý nemohli vyhrát, až pak Gilgameš vymyslel lest, poslal za Enkiduem, jsem totiž zjistil, že se to skloňuje, poslal za Enkiduem nevěstku Šamchat. A Šamchat z Enkidu dělala 7 dní a 7 nocí, cituji, to, co žena dělá s mužem. Se asi povídali. Šamchat, teda teď se vracíme k tomu. Tak. Šamchat v něm, totiž v Enkiduovi, probudila nedostatečnost. On předtím byl celkem spokojený. Ve městě se z něj stal občan. A on teda potom vstoupil, ona ho přivedla do města a tam bylo řečeno pivo pij, jak je zvykem v zemi, a on tím, že začal pít pivo, tak se vlastně stal člověkem, dostal jakoby občanská práva. Ve městě se z něj stal občan, ochutnal pivo, jež není přirozené. Pivo nenajdeme v přirozeném stavu v přírodě. Zcela obecně, jak zdůrazňuje Slavoj Žižek, na našich touhách není nic přirozeného, nic spontánního. Otázkou tedy není, jak vyplnit naše touhy, ale jak vůbec vědět, po čem toužíme. Naše touhy jsou uměle vytvořené, musíme se naučit, jak a po čem toužit, a někdo nám to musí ukázat. Nástrojem tohoto procesu se stávají příběhy, výchova, filmy, reklama, umění, stejně jako politická a ekonomická ideologie. Z tohoto pohledu se tedy racionalita stává pouhým nástrojem v moci našich snů. Teď listuju. Tak. To, čeho se bojíme, zvíře ne člověk. To, čeho se bojíme, to, od čeho utíkáme, často prozradí o nás a naší době nejvíc. Možná i víc než to, po čem toužíme, tedy to, k čemu utíkáme. V předchozích pasážích jsme se zabývali iracionálními atraktory. Na to jsem taky hrdý, iracionální atraktory, podle mě hrozně hezký slovní spojení. V této kapitole se zaměříme na pol opačný, na repelenty, tedy na naše strachy. Zdá se, že se jako lidé bytostně obáváme dvou věcí. Přílišné zvířeckosti a přílišné mechanizace. Konec konců i aristotelovská filozofie existuje v neustálé oscilaci mezi přílišným řádem a přílišným nepořádkem, přemírou a nedostatkem, nadlidským a zcela živočišným. Všimněte si, že většina hororových postav je kombinací zvířecího a lidského. Ďábel má rohy jako kozel, upír je něco mezi člověkem a netopírem, vlkodlak je spojením člověkem a vlka. Jiné hororové bytosti jsou ty, u kterých došlo k oddělení těla a duše. A tak nás například honí nemrtví, kteří vypadají jako milovaní, bývalí tedy milovaní, členové naší rodiny. Nebo alespoň ovládají jejich těla. Ale ve skutečnosti jsou pouze zvířaty v lidských schránkách. Mají takzvaně aristotelovský vegetativní princip. A nemají tedy duši. S lidmi nemají společného nic než zvířecí tělo. Dalším případem je pak strach z duší, či spíše duchů, které zase žádné tělo nemají. Bojíme se tedy obou případů oddělení těla a duše. Obojí je strašidelné, pokud je odděleno. Což mimochodem funguje i u lidského těla. Naše nehty jsou našimi nehty, ale v momentě, kdy je odstříhneme, stávají se odpornými, stejně tak vlasy a další části, které vylučujeme. Do té doby jsme to stále my a pak je to vlastně odporné v momentě, kdy to opustí tělo.
Tento strach ale není ničím novým. Obecně se bojíme toho, že se z člověka stane zvíře. Mimoevropské národy si zhusta vysvětlují původ opic, především lidoopů, poklesnutím a zdivočením lidí. Přičemž motivem pro jejich odchod do lesu a zapomenutí řeči je buď nějaké provinění, nebo přání, aby nemuseli pracovat. Tak mimochodem vypadal všeobecný názor předtím, než Charles Darwin toto pojetí zcela obrátil a zvířata začal pojímat jako předchůdce člověka. V případě již zmíněného vlkodlaka jde tedy například o strach z toho, že lidské tělo ovládne čistá příroda a donutí ho dělat věci, které by lidská bytost nikdy neudělala. Vlkodlaci většinou bojují se svou přeměnou, ale když je měsíc úplňku, co si jiného zvířecího je posedne a ovládne. Na druhou stranu velký počet novodobých příběhů a mýtů, zachycených dnes většinou ve filmech, poukazuje na to, že největší ohrožení lidstva představují roboti. Tedy cosi mechanického, co jsme kdysi my sami stvořili, aby nám sloužilo. Stroje se hrůzostrašně vymykají kontrole, jako bychom vyvolali jakéhosi mechanického démona z Aladinovy vědecké lampy. Džin měl také nejprve sloužit a později se vymknul kontrole. V tomto scénáři lidskost neohrožuje zvířeckost, nýbrž naopak nelidské, jakoby oživlé mrtvé stroje, které dostanou life of its own, svůj vlastní život, svůj vlastní smysl. Vzpomeňte si třeba na Matrix, Transformers, ale i starší klasiku, například Čapkovo drama RUR z roku 1920. Cyberpunk se odvrací od kdysi optimistického pohledu na pokrok a dělá z něj noční můru. Stroje se stávají zvířecky neovladatelné, ale z opačné strany, jako by je posedla čistá racionalita, jež nezná soucit ani slitování, což mimochodem krásně vykreslil Stanley Kubrick ve svém filmu 2001 Vesmírná Odysej. Stroje mají navíc tendenci přetvářet si svět k obrazu svému. Usilují tedy o zničení lidského ve prospěch robotického. Tento poslední dobou velice oblíbený kyberpunkový postindustriální armagedonální žánr by se dal popsat slovy high tech a low life, tedy vysoká technologie, pokleslý život, což jsme například viděli ve filmu Avatar. V prvním scénáři nás ničí zvířata, naši předchůdci, v druhém roboti, naši následovníci, již jsme sami stvořiteli. V obou případech se však bojíme téhož, lhostejnosti, z níž nás trhají nás lidi na kusy. V obou případech neznamená lidskost nic víc než ubrousek od párku v rohlíku. A v obou případech je rozcupován a zahozen stejně snadno. Tak, a jak to souvisí s ekonomií? To je vždycky taková otázka, která se tam objevuje v té knížce vždycky jednou za 4 stránky. Aby měl člověk furt pocit, že čte ekonomickou literaturu. Tak, jak to souvisí s ekonomií? Za prvé, člověk nemusí být psychologem, aby viděl, že v obou extrémech se lidé bojí svých vlastních psychických rysů. Všechny tyto hororové filmy jsou vlastně odrazem našich nejniternějších já. Neděsí nás ve skutečnosti to, co vidíme na obrazovce, ale to, na co filmy poukazují. Bojíme se tak dvou extrémů v nás samotných. Čisté zvířeckosti, stejně jako čisté racionality. My lidé ovšem musíme zůstat přesně mezi těmito dvěma póly. Mezi chladnou racionalitou a zvířecky nekontrolovatelnými emocemi. Za druhé, hororovým zvířatům i mrtvému mechanickému stroji chybí to, co ekonom Adam Smith považuje za klíčovou lidskou morální vlastnost, totiž soucit. Zbavíme-li se jej, stanou se z nás buď zvířata nebo stroje. Z obojího máme ontologický strach. A konečně za třetí, podvědomě se obáváme vědecko-technického pokroku. Bojíme se, zda jsme nevyvolali něco, co se vymklo kontrole, co žije vlastním životem, co spíše ovládá nás, cupuje nás a mění náš svět, jenž jsme znali a měli rádi. Přeci jenom jsme si přinesli něco zvířecího a spontánního z lesů. Z dob, kdy jsme žili přirozeně. Žijeme sice civilizovaně ve městě, nosíme kravaty a čteme statistiky, ale v každý v sobě nosí své animal spirits. Z nich žijeme, ale jejich živelnosti se bojíme.
Opak je pravdou směrem k racionálně mechanistickému robotovi. Potřebujeme techniku, ale přesto se jí bojíme. Oba extrémy se, zdá se, staly naší noční můrou. Obojí nás však činí lidmi. Mír nastane, až se nám podaří žít s nimi v harmonii. A nebo také ne, neboť největší chybou psychologie snad tkví právě v tom, že bezmězně věří v dosažení psychologické rovnováhy. Možná jen navěky visíme nataženi mezi těmito dvěma extrémy, mezi silami, které nebudeme nikdy schopni ovládnout. A poslední kapitola, sen nikdy nespí, aneb baja v nás je krátká. Ve filmu Watchmen, jestli jste to viděli, se objevuje scéna jako vystřizená z urbanistického Armagedonu. Ulice hoří a lidé umírají na barikádách. Jeden z hlavních hrdinů se zeptá svého druha, který drží revolver v ruce a střílí do lidí. Co se to s námi stalo? Co se stalo s americkým snem? A druhý hrdina, ten s revolverem, odpoví, co se stalo s americkým snem? Splnil se. Pokud se vám splní vaše touhy, ale vy s ním stále nejste spokojeni a máte tendenci chtít něco dalšího, pak je dost pravděpodobné, že se věci mohou dojít až do podoby výše zmíněné apokalyptické scény. Naše sny jsou stále s námi a ovlivňují nás víc, než si myslíme. Ve dne i v noci. Sníme-li o pokroku a věříme-li v imperativ neustálého zvyšování životního standardu, pak je to právě tento sen, který nás nutí každé pondělí stávat z postele a pracovat na věcech, jež nás nebaví, nenacházíme v nich naplnění a smysl, nebo se nám vysloveně příčí. Takovéto představy nám pak vytváří vězení, které nevidíme, ale které nás přesto ovládá, ať spíme či bdíme. Problém spočívá v tom, že tento sen, tu animující zvířecí složku v nás, musíme něčím živit. Na našich snech, na našich touhách, nebo chcete-li poptávce, toho totiž moc daného nebo přirozeného není. Musí nám být řečeno, co máme chtít. Musíme vidět obrázek Karibiku, nebo o něm alespoň slyšet příběh, než po něm začneme bezbřeže toužit. Podle těchto snových obrazů, příběhů a hrdinů se pak chováme. Každý v nás má v sobě takového Bajaju v nás, Aragorna nebo Gandalfa. Po nich toužíme. A oni nám určují vektor našeho života. Kdysi se točily filmy tak, aby to bylo jako ze života, dnes se snažíme žít své životy tak, aby to bylo jako z filmu. Není prostě dnes možné mít romantickou večeři, aniž by někde po tajmu v koutku seděl Brad Pitt. Sen prostě nikdy nespí a není jednoduché ho ovládnout. Mimochodem, před 100 lety byla každá večeře při svíčce. V mnohačetném významu slova. Ten, kdo se naučí ovládat své sny, naučí se ovládat i svou vlastní realitu. Děkuju. A já tady. Děkujeme, Tomáš Sedláček. Díky moc. Než bude číst Igor a zkontroluje pračku, tak já bych zařadil naši oblíbenou rubriku Američtí vědci zjistili. Tady máme takovou jako ze vědeckého serveru novinky.cz převzatou zprávu. Američtí vědci zjistili, že zlomené srdce lze léčit, napsal zpravodajský server BBC News, uvádí novinky.cz. Podrobili v této souvislosti zkoumání 70 pacientů trpících takzvaným syndromem zlomeného srdce, tedy zdravotním stavem souvisejícím s extrémně stresujícími nebo emocionálními událostmi. Všichni tito pacienti se zotavili, většinou poté, co jim lékař naordinoval aspirin nebo léky na srdce, ačkoliv 20% z nich bylo kriticky nemocných. Tak pro ty z vás, co mají zlomené to srdce, tak víte, co máte dělat. Já bych teďka pozval Igora Malijevského, ten na to téma trošku napsal povídku. Igor Malijevský a jeho povídka o lásce související s penězi. Jako v každém správném vzdělávacím ústavu, tak po poměrně náročné teoretické přednášce by měl nastat nějaký příklad z praxe. Takže
já, kdybych měl velmi hrubě shrnout tu přednášku pana Sedláčka, tak to bylo o tom boji mezi duší a tělem. A ta moje povídka na to navazuje, jmenuje se Tramvají k moři. Tak co vás ke mně přivádí? Psycholog nezačal právě originálně. Inteligentní oči, brýle, sako nenuceně rozepnuté, stejně jako horní knoflík žluté košile bez kravaty. Jsem na úrovni, ale nejsem žádný škrob, můžete se mi se vším svěřit, signalizoval celým tělem. Problém byl v Tomášově vysoké inteligenci a predikčních schopnostech. Já taky úmyslně používám nějaké cizí slova, právě abych... Když se rozhodoval k této návštěvě, už předem si přehrával dialog, předjímal poznámky psychologa a jeho rady. Čím chytřejší člověk, tím to má u psychiatra a ještě spíš u psychologa těžší. Musí totiž padnout na někoho, kdo by mu intelektuálně aspoň trochu stačil, kdo by mu řekl víc než Google a řada odborných publikací, které už ostatně dávno sám o sobě prostudoval, a kdo by toho o něm samotném věděl víc než on sám, specialista od narození. Padnout na někoho takového, kdo je navíc osobnost, není úplně nesympatický, je v podstatě zázrak a tak si inteligent musí obstarávat psychologickou, případně psychiatrickou pomoc ponejvíc sám, což není právě ideální a může to trvale porušit vztah k sobě samotnému. Buď se začne na sebe povyšovat, anebo ztratí i poslední zbytky sebeúcty. Tomáš si radil dost dlouho, ale nakonec vždycky Lindě zavolal. Prostě musel. Opravdu vás to zajímá? Odpověděl psychologovi otázkou. Bylo to trochu drze, v podstatě hrál o čas. Ještě pořád se mohl zdvihnout a bez pozdravu z tohoto přátelského kanclu, přikrášleného reprodukcemi Kandinského, vypadnout. Nebyl by asi ani první, ani poslední, říkal si. Vlastně sám psychologa trochu testoval, jestli odpoví jistě, anebo od toho jsem tady, anebo ano, samozřejmě, půjde hned. Vlastně nejdřív vlastně něco zaplatí, tohle je soukromá poradna, tak to asi bude více jak 30 korun. I kdyby vyplázl 5 kilo v tom moři, už by se to docela ztratilo, bylo by to úplně jedno. Když si sám doma dělal psychologa, jeho bezcitné, nechutně, protože triviálně moudré, alter ego ožívalo a pouštělo se do něj s nečekanou vervou. Proč si stěžuješ? Máš to, co jsi chtěl? Platíš za to, co to stojí? Tak kde je problém? Buď jsi špatně vybral, pak toho nech. A nebo dostáváš za svý prachy přesně to, po čem toužíš? A to tak to ber. A nediv se, že se ti tenčí úspory. No, ale mě se úspory netenčí a už je utratil. V tom případě si najdi lépe placenou pozici, aby si mohl udržet svůj dosavadní životní standard. A nebo začni šetřit, co je na tom k diskuzi, to by pochopil i idiot. No a ty dobře víš, o co jde. Je mi to jasné, asi i to, co je špatně, ale prostě nedokážu udělat ten rozhodný krok. Nedokážu udělat to, co patrně udělat musím. Nedokážeš nebo nechceš? No, asi moc nechci. Tak co po mně loutíš názory? To jako chceš, abych ti foukal bebíčko, které si sám pěstuješ? Makej, ber brigády, zůstávej přes čas, když Linda nemůže. Šetři tam, kde tě to nebolí. No, Rikio. Problém byl v tom, že už za svý prachy nedostával vůbec nic, jenomže to se bál přiznat i svému alter egu. Jistě, od toho jsem tady, odpověděl psycholog a povzbudivě na Tomáše zamrkal. Teď by se měl Tomáš zdvihnout, vypláznout pokutu za svůj další životní omyl a vypadnout. Bylo mu to naprosto jasné, ale neudělal to. To byl právě jeho problém. Zůstal sedět, chvíli mlčel, cítil se prázdný, bez očekávání i bez ostychu. Bylo mu to jedno. Bylo to trapné, jako skoro všechno v posledních 3 letech. Samozřejmě, že je hloupost zamilovat se do kurvy. Statisticky je to asi taková pitomost, jako věci k moři tramvají. Moudrost světa, říkal si Tomáš, je v tom,
vědět, co se k čemu hodí. Tramvaj se třeba docela dobře hodí na cestu do centra, do divadla nebo do kina třeba. Samozřejmě je myslitelné i město, kde tramvaj dojede až k moři. Poslední stanice se jmenuje třeba Velká čistá pláž. Lidi tam vystoupí, jdou se cachtat. Uměl si takové město představit, ale nikdy v žádném podobném nebyl. Třeba Lisabon. Třeba je ta moje Linda něco jako Lisabon, říkal si zpočátku. Když ho vzal šéf poprvé do bordelu, vypil tam 3 piva a bylo mu úzko. Připadal si tam jako ve školce, byla tam evidentně jakási pravidla, která v podstatě neznal, jen tušil. Na každém kroku se choval tak, že se mu někdo mohl vysmát, jako malýmu Harantovi, co si poslední zavázal tkaničky, co se poslední postavil do fronty na polívečku. Nepostavil. Ani náhodou. Sex měl spojený s citem, ve kterém je všechno, všechny jeho sny, představy, pocit důvěry, pocit, že prorazil blanku vesmírné opuštěnosti a propojil se s tepající dvojhvězdou úplně a navždy, aspoň na chvíli, navždy. Šéf to na něm poznal, ale protože to byl citlivý chlap, jenom ho poplácal po rameni a k 30. narozeninám mu věnoval eskort. A tehdy poprvé viděl Lindu. Odjeli spolu s firemní párty rovnou k ní a celou noc jen povídali. Nic víc povídali. Šéf ho ale v pondělí přivítal halasně, protože na účtu poznal, že se Tomáš konečně pořádně odvázal. Další účty už Tomáš platil sám. Začal věřit, že je na cestě někam, kde jsou zázraky možné, kde jezdí tramvaje až na pláž, že jede s Lindou do Lisabonu. Za schůzky platil ze začátku plné sazby, když o sexu nemohla být ani řeč. Teprve při 3. setkání políbil a přinesl růže. Vyspali se spolu, až když přijela k němu, uvařil čínu a otevřel víno, povídal mu o sobě, o svém chlapovi, o své práci. Byla upřímná. Po 2 letech jejich vztahu, byl to vztah, aspoň na tom před svým alter ego trval, přišel o většinu úspor, ale dostal se do nejlepší cenové kategorie, jak mu Linda často připomínala. Byl již nejen nejlepší zákazník, ale i Lindin dobrý kamarád. Občas ním zašla do kina zadarmo, ale vždycky si sama určovala, kdy pečlivě si hlídala, aby se z toho nestalo nějaké pravidlo. A pak se v televizi dozvěděl, že Lisabon neleží tak docela u moře a k moři se tam jezdí vlakem. Linda se hodí k sexu za peníze. Je to kurva. Možná nejlepší ze všech kurev na světě, ale dá se vůbec žít s vědomím, že nikdy nic nebude jinak, než jak ukazuje chladná statistika, že zázraky nejsou, že svět je automat na sušenky. Jeden kámoš mu vyprávěl o chlápkovi, který si koupil kurvu od jistého Ukrajince, sakum prásk, celou, na pořád. Vzal si, mají spolu 2 děti. A pak taky slyšel u Hrocha historku o tom, jak si jeden chlápek koupil kurvu, taky celou, jen pro sebe. Užil si s ní jako s žádnou jinou a za roky s vysokým ziskem zase prodal. Jenže to on by právě nedokázal, nehledě na to, že už mu došly prachy. Vlastně jsem si říkal, že bych měl navštívit odbornou pomoc, začal mechanicky vyprávět Tomáš, když už bylo mlčení neúnosně dlouhé. Když jsem včera utekl z té lékárny, víte, byla tam ženská po 50, prodávala tam taková ta, co si se vším poradí, bodrá, žoviální typ. Brala recepty jeden za druhým, chvíli na něm žourala a pak začala aspirínek, aby hlavinka nebolela, trošku srazíme teplůtku, 3x denně po jídle, zapít, vitaminky si k tomu nevemete? A tak to brala jednoho po druhým. Mně se udělalo zlé, už jak jsem byl 3. na řadě. Bylo mi blbě jako u odvodu, ale víte, nebyl jsem schopný žádné reakce. Čekal jsem tam jak tele na porážku, až konečně vzala do ruky ten můj recept a na celou tu lékárnu zařvala. Viagra a antidepresiva. No jo. Psycholog se zaradoval a začal mechanicky kývat chápavou hlavou.
Občas si udělal nějakou poznámku zbytečně. Tomáš totiž beze slova vstal, položil na stůl 500, sundal z věšáku kabát a unaveným tempem vyšel z ordinace. Kabát nechal rozepnutý, bylo mu příjemné chytat do košile vlahý jižní vítr. Jaro za dveřmi. Budeme tomu říkat Haubertův úklon, já myslím, že to by se mohlo tady uvést, jako že bychom to mohli dělat teďka vždycky všichni tady to. A vůbec bychom to mohli dělat, jako pak i diváci by to mohli na konci udělat, že třeba jakože na konci večera, tak uvidíme, jak to dneska dopadne. Já myslím, že pozvám kapelu, ne, Igore? Bonus? To jsou oni a spousta jejich vtipů od Piana a Náměstí míru ještě jednou. Jeden z bonusů z vaší kapely je tamhle u zvuku, že jo? Možná se ještě, že bys představil celou kapelu, aby jako ten pan zvukař jako taky věděl, že tam je, nebo diváci teda by věděli, že tam je, aby jste nebyli tady tak smutný. Jo, ta kapela se jmenuje Martin Tvrdý Trio. A ty jsi bonus. Já jsem bonus a to je Petr Klíč. To je o to horší a tam je Míra zřídka veselý. My jsme si změnili jména, jakoby, protože jestli jste poslouchali na začátku, tak v té první skladbě já jsem říkal, že mám jméno, co jsem nechtěl. A já s tím mám hrozný problém, jako se svým jménem. A s křesním i s příjmením, takže... Já myslím, že to má, nebo... Já si myslím, že to má každý, jo? Že prostě, že s tím jménem jako všechny ty frustrace, jako který v životě prostě prožívá, tak jsou vždycky jakoby vázané s tím jménem a že by člověk jako by si měl prostě v nějakém věku jako změnit jméno. A ono to je hrozně zajímavý. Já jsem se teďka narodil v září druhý syn a my jsme mu dali jméno Kašpar a všechny jako babičky říkají, vy jste se jako úplně zbláznili, že jo, to jako ten bude trpět. A podle mě to tak není, jako podle mě trpí každý. I když se prostě... Takže a teďka jsme se začali měnit ty příjmení, jako to bylo dřív, že jo, jako že ty lidi dostávali ty jména podle toho, jak vypadali, nebo jako co dělali. Tak někdo to prostě třeba... Může mít, jo. Já jsem teďka, mám takového kamaráda, co se jmenuje Michal Pařízek prostě a ten vždycky jako někde sedí a kouká a je takový jakoby menší, prostě zavalitej a vypadá jako Pařízek, že jo. A třeba tady Petr vypadá jako květinka, tak si vybral prostě jméno Petr Klíč. A Míra zase zřídka veselý, že jo, to taky sedí. Já jsem si vybral jméno Martin Tvrdý. Ale ne, dneska jsem byl na vítání v občánku a bylo tam miminko, co se jmenovalo David Kýbl. To je přesně to, o čem mluvím. Už se mu smějete teďka. A, jako... Jaký bude mít život, že jo, jako David, prostě rodiče mu dají jméno David. Já se těším, až řeknu mojí mámě, jako, že zase bude říkat, vy jste mu dali jméno Kašpar, to jste mu prostě zničili život. A já řeknu, já jsem byl v divadle a tam se lidi smáli Davidovi, prostě. Řekla, že doufá, že budu šťastnej, i když se jí po mně asi bude stejskat, že prej je dobrý mít se špatně, aspoň člověk cítí, že ještě dejchá. Řekla, že doufá, že budu šťastnej, i když se jí po mně
asi bude stejskat, že prej je dobrý více špatně. Aspoň člověk cítí, že ještě dýchá. Vždycky byla nejvěrnější z celý školy. Kluci se jí báli a holky nesnášeli. Chlapí kupovali drinky, to bylo jak v těch filmech. Až tam je kejvla, že jdem a ještě něco stihnem. A stíhali jsme věci takový, že se z ní staly mýty. Neuvěřitelný a velký, jak jak se vypíty. Měla zvláštní moc zastavit čas a natáhnout noc. Dokázala mě a měsíc chytit do svých sítí. Chtěli jsme spolu spát, dnes se spolu probouzet. Respektovali jsme pár jasných pravidel. Sejdeme se po setmění a zmizíme před tu světem. Nikdy, nikdy neřekneme miluju tě. Byla chytrá a drzá, to se mi líbilo. Takže mluvila sprostě, když se to hodilo. Byla jak chlap a když se jí dařilo, tak vypila tolik, co mě by zabilo. Neměla žádný vzory, měla jen plány a představy, ale dokázala všechno, co si vzala do hlavy. Kvůli ní za pár let chlapy budou chtít měnit svět, nebo se věšet, nebo rozvádět. Na to bylo lepší zatím nemyslet. Řekla, že doufá, že budu šťastný, když se jí po mně asi bude stejskat, že prej je dobrý. Špatně, aspoň člověk cítí, že ještě dejchá, řekla, že doufá, že budu šťastný, když se jí po mně, asi bude stejskat, že prej je dobrý, víc se špatně, aspoň člověk cítí. Moc. Já jsem chtěl jim říct, že jsme rádi, že jsme se mohli tady toho zúčastnit, že je to, pro nás je to jako trochu jak být na táboře. Že vlastně tohle je třetí vystoupení a vlastně každý jakoby je jiný a my se třeba jakoby s nikým nebavíme, ale to neznamená, že jako že je nemáme rádi, jako my jsme takový plachý. A to je právě jak na táboře, že jak se sejdou prostě jako ty lidi úplně z těch různých kontextů jako, a jsou na sebe hodný, že jo, většinou. Tak jsme chtěli prostě Slávkovi Egerovi poděkovat, že jsme mohli jako... Hlavně jsme chtěli poděkovat tady ve vedlejším sále, to vy nevíte, tam je připravená scéna na natáčení show Jana Krause. A my jsme tam včera i dneska hráli na tu talk show. A je to těžký teda, musím říct, jako dělat talk show, jako fakt velký respekt chlapům tady, že dávají takovouhle talk show. Machy pořád říká, že vždycky říká, ty moderátoři, to je nejhorší prostě, on totiž, jeho soused je Leoš Mareš. A potkává ho v baráku. Takže je odborník prostě na moderování. Moje sousedka je Irena Obermanová, takže já jsem odborník na literaturu. Ale takže Machy pořád říká, to je hrozný, jako úroveň český moderace je tristní prostě. Jediný dobrý lidi jsou Marek Eben, jsi to říkal včera. Jakoby ve svém oboru samozřejmě, ne, že, jako ve svém žánru, jako, ne, že bychom o to, a Leoš Mareš právě. A jako já s ním souhlasím, jako Leoš Mareš je výborný, protože on, kromě toho, že ho rozesmívá, jakoby rozesmívají vlastní vtipy, což je bezvadný. V pohodě, dobrý. Jo, v pohodě. Aby to nevyteklo, zase by nebyl sám mírně vytopen. Tak právě, že je tak teďka nemůžu nic říkat.
Jo, tak jsem chtěl říct, že jakoby je výborný, že je mu jedno, co říká, jako, že on prostě řekne cokoliv, že, ne, jako, že je mu je to fukt a to není dobrý. Ale tak Machy říkal, je to hrozný prostě ta úroveň, jako já bych byl nejlepší moderátor, tak jsme si hráli tam na show Jana Krause. On dělal Jana Krause a my jsme dělali hosty. A v podstatě jsme skončili jako u pozdravu vždycky. Takže jsem chtěl říct velký respekt tady moderátoru. Ja. Jo. Jo. Kde jsem furt bral prachy a nevím, kdy jsem přestal věřit na zázraky. To jsem toho zapomněl, to proto asi, že Dexter dobrý nebyly ty špatný časy. Tenkrát každý zářez byl strašný nářez. Do postele jsem musel přes kontrakt mít ten Valmes a většinou mi nepomohlo ani to. Dostal jsem pusu a šel jsem na metro. Co jsem chtěl vážně říct, jsem napsal do dvou vět. Co jsem chtěl sebou vzít, jsem strčil do kapes. Že jsem si zvyky na to, že všem piju krev. Někomu vadí rrrr a jiným vadí rap. A miloval jsem jenom špatný ženy, abych poznal bolest a ponížení. Ale věřil jsem, že jednou se to všechno změní. Jestli ne, tak znám zkratku kosmíce. Když se mě zeptá, jsem kdy zvracel z okna a jiný kvůli kterým jsem kdy zvracel z okna auta. Průsery ve škole, extáze, esi tráva, houbičky, speed a rozbitý auta a chlast a pivo a chlast byl život a život byl past. Co nepřežiješ, odkud už neutečeš, počítáš vteřiny a čas se neskutečně vleče, tak doufáš aspoň v soboty a pátky. Je toho tolik, co už nejde vzít zpátky. Vždycky jsem to věděl, že nic nejde změnit, že život není nic než utrpení. Když se mě zeptá, budu mlčet spíš než hlát, že ten příběh neznám, že to nejsem. Moc. Říkali, vždycky je to, co ti dají, když vidím, že mě krmí, to radši umřu hlady. Vždycky je to, co ti dají, když vidím, že mě krmí, to radši umřu hlady. Vždycky je to, co ti dají, když vidím, že mě krmí, či umřu hlady, vždycky je to, co ti dají. Když vidím, že mě krmějí, to radši umřu hlady. A zatím v mém kraji, teď a tady, umírají lidi strachy. Kolik má očí, že všechno vidí, kolik má uší, že všechno slyší. Těch rukou, co berou to, co nám patří, a kolik nohou, co rozdupou úrodu, rozkopnou dveře a všechno zničí. Na každém kroku je nebezpečí. Každý den větší a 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 vždycky je to, co ti dají, když vidím, že mě
radši umřu hlady, vždycky je to, co ti dají. Když vidím, že mě krmějí, to radši umřu hlady, vždycky je to, co ti dají. Když vidím, že mě krmějí, to radši umřu hlady, vždycky je to, co ti dají. Jo, říkali, že má tisíc hlav i víc, že když jí čelí dav, že to není nic, čím by se měla zabývat ta svině. Říkali, že má prsty všude ta svině, že tu je a vždycky bude ta svině. Moc nám toho nezbývá, je to svině, to jistě, ale divný je, že když se kolem sebe podívám, tak vidím jen oči a uši a ruce a nohy lidí. A všichni říkají, bonus, který je Martin Tvrdý. Tady je krásně vysušená dvacka, tady je krásně vysušená dvoustovka. Tady máme nějaký ještě další drobný. Prosím vás, kdo jste si tady vysušil peníze, tak si pro ně můžete přijít po skončení pořadu. Zároveň bychom chtěli vyzvat toho nejchudšího z vás, aby sem teď přišel. My mu dáme těch vydražených, kolik to bylo? 150, 60, tak nějak. No, my vám dáme celou dvoustovku, protože jsme tam sami něco přihodili. Přesně tak. Takže těch 200 korun pro toho nejchudšího z vás je tady připravený. Teďka je otázka, kdo je ten nejchudší, jo? Jak se to pozná? Kdo tady má méně než... No to nevíme. No, že fakt nemáte prachy. Jo, vy máte prachy. Takže prosím vás, přihlašte se, kdo tu fakt nemáte prachy. Já myslím, že tady ty lidi si koupili lísky na to. No, ty mají poslední prachy třeba z lísky. Ty mají všichni na rozhazování. Kdo už nemůže jít na bar, protože už nemá nic peněžence? Tak pojďte. No pojďte si proto, ať můžete říct náma na bar. Jestli to je teda pravda? Je to pravda? Jo, no tak prosím. 15. Tak těch 15 na pivo nestačí, tak pojďte. Můžu do toho vstoupit? Nebo má tady někdo méně než 15? No, jistě. Jako teď se přesně ukazuje, jako, jak je postavená ta společnost. Tady. Jako ten největší, že teďka... Ne, ale jako největší stigma prostě jakoby z té současné společnosti jako je prostě být jako chudej, být sociálně vyloučený. Mm-hmm. Jako dokonce jsem někde četl, že většina sociální, nebo nějaká část jakoby sociální dávek se nevyplatí, protože lidi se prostě stydějí si pro to jít. A to je přesně vidět tady, jako tady nikdo se nepřizná k tomu, že je chudej. Určitě všichni nadáváte pořád, jako že nemáte co jíst. A nikdo se nepřizná, aby si o něm ostatní nemysleli, že je chudej. Ne, to je pravda, protože tenhle večer je třetí v pořadí. Hele, a co kdybychom to dali tomu, kdo to... Ne, já si myslím, že tamhle 15 korun prostě je jasných. Jasně, slečnu zveme na bar a ona potom korun může zvát dál na bar, tak, koho bude tu dvoustovku. Chtít. Takže pojďte si pro své peníze. Pojďte, je to vaše. A potlesk. Pro nejchudší divačku večera. A hlavně potlesk, který stvrzuje, že se nejedná o sociálně vyloučenou divačku. Ano. Přesně tak. A my bychom chtěli tedy, abyste za to pozval ještě někoho na bar, jo, tady. Ano, ale můžete si kohokoliv vybrat, nemusí to být zrovna kolega. Jo, kolegyně. Výborně. Tak výborně, tak děkujeme. My bychom, díky moc, a to bylo teda EKG asi, že jo? Ano, to bylo EKG o lásce a penězích, my vám přejeme obojího dostatek, možná... Já bych z té lásky asi ne. To, co je pro vás důležitější, tak toho ať máte víc. My se tady uvidíme za měsíc o EKG o lásce a pohádkách. O lásce a pohádkách. Já budu psát horor. Ano, přijde červená karkulka. A bude to taková čiča hezká v červených punčuškách. Uvidíme, no. Slíbila, a že také přijde Markéta. Pilátová přijde, taky přijde. Vlasta Třešňák taky přijde. I když u něj to nikdy není úplně jasné. Ale přijde. Jan Vodňanský taky přijde. My přijdeme taky s Igorem. A hrát bude Anička a Letadýlko.
bude to divočina. A my děkujeme dnešním tady účastníkům dnešního tady zájezdu. Děkujeme. Tomáš Sedláček, Tomáši, pojďte ještě sem. Jan Haubert, Vysací zámek. Slečna Jarka. Slečna Jarka. A bylo to EKG. Bonus and his boys. Bonus a Martin Tvrdý trio. Tady všude kolem nás. Igor, já ti taky děkuju. Nemáš zač. Jaroslav Rudíš. Igor letí zítra v 7 do Ameriky. Doufám, že se vrátí ve zdraví. Přiveze nějaký peníze. Těšíme se v dubnu. Děkujeme, jste přišli. A všichni tady dáme Haubertovu úklonu. 2, 3. Výborně, děkujeme, ahoj, hezký večer a poprosíme bonuse ještě o jednu písničku. Nebo 2, nebo 10. Jak říká Ivan Mládek, náš program trvá 50 minut, včetně přídavku, který si vynutíte. Jakým stylem to jde všechno do prdele, musí na to myslet furt a nedokáže přestat, že všechny smělý plány a všechny velký města najednou nahradili chlapci z malou města, je čím dál těžší jasně vidět nepřítele. Nejčastěji zhubídá v odrazech, hlavně ve výkladech a v zrcadlech. Přidává všude, že nechce být fatalista, ale tenhle stát se nedá vystát. A nápadu má fůru, ale není o co stát, většinou z kategorie jak to skoncovat. Co by se dalo dělat a co by se mohlo stát v rozsahu od emigrace až po atentát. Staví svůj svět na vratky záhle. Radši buď je lůze, než aby se vzdal bez boje. Staví svůj svět na vratky záhle. Radši buď je lůze, než aby se vzdal bez boje. Dvě jsou fakt maximum, už nechce třetí. Pre jenom blázen se může přivíst děti. A na účtu má už zase jenom smetí. Zbytek si šňupnu, ale prej to bylo smetí. To ani neví, že to s tebou něco provádí. Ne jako ten elixír, co ho obral vo mládí. Ale hlava je OK, na tomu dali papíry. Za to, že si moc dlouho dával papíry. Vždycky si zvyknul a nejvíc na bolest. Srdce má totiž velký přesně jako pěst. A jasně, že má plán, vždycky něco chystá. Posílá SMSky na náhodný čísla. Protože chce, aby ta zpráva přišla do správných rukou na správný místa. Staví svůj svět na vratky záhle. Radši buď je lůze, než aby se vzdal bez boje. Staví svůj svět na vratky záhle. Radši buď je lůze, než aby se vzdal bez boje. Zjistil, že spánek zrovna nemá v povaze. Tak chodí celý noci po Praze. Zná všechny kurvy jménem i taxikáře. Ty kurvy, co řídí svět, když sedí v káře. Říkal, že už mu nic není svatý. A že už nevěří ani na automaty. A že by se nejradši vysmáli tomu jejich bohu. Jenže to nejde, když není komu. Pre jeho ženě vadí, že se nesvěřuje. Ale on sám si vlastně na nic nestěžuje. Vždyť konce se stejně nedožije. A jedna smrt navíc nikoho nezabije. Staví svůj svět na vratky záhle. Radši bude lůzr, než aby se vzdal bez boje. Staví svůj svět na vratky záhle. Radši bude lůzr, než aby se vzdal bez boje. Staví svůj svět na vratky záhle. Radši budu lůzr, než abych se vzdal bez boje. Staví svůj svět na vratky záhle. Radši budu lůzr, než abych se vzdal bez boje. Díky. Děkujeme. Děkujeme, tak. Já nevím, jestli je to ten přídavek, který si vynucujete, ale my zahrajeme ještě dvě věci a z toho jednu můžete s náma zpívat. To je pro Slávka. Slávek je smutný, protože nepřišel jeho kámoš Mirek Švejdík ani jednou. Vím, je to vůbec, ale dneska zas vystínu asi přijít domů včas. Naštěstí doma už mě trochu zná. Já vědě o mě, že nějak jinak vnímám čas. Vím, je to blbý, ale dneska zas nestihnu asi přijít domů.
domů včas. Naštěstí doma už mě trochu zná a vědí o mě, že nějak jinak vnímám čas. Můžeš nás vidět online, jak makáme na svých věcech celý týden po víkendech 24 hodin v kuse 360 dní v roce, který je na Vánoce, jestli si v tom se mnou more. Chci vidět tvoje ruce, moje jméno bonus. Mám totiž něco navíc, nikdy nejsem spokojený, vždycky cítím, že mám navíc, kromě toho mozek, co se nikdy nezastaví, nedělám nic jenom tak, že pro nic za nic. Čekuj můj život, je to jako divný sci-fi. Vidíš mě v tramvaji, mám sluchátka a dělám beaty. Vidíš mě backstage, jak se snažím chytit wifi. Vidíš mě na stage, jak plivu slova skrz ty beaty. Vidíš mě u baru, jak postávám a říkám tipy. Čekuj mi díky, brácho, nikdy nejsou nedopitý. Říkej mi una bomber, a.k.a. Ground Zero. A jestli jsi tom se mnou more, multitasking superhero. Nedělám to proto, aby bez toho love, a když mi něco zbude, bude to dobré. Nedělám to proto, abych byl ve hře větší. Velkej jsem dost si dělat větší věci. A nedělám to proto, abych měl z toho love, a když mi něco zbude, bude to dobré. Nedělám to proto, abych byl ve hře větší. Velkej jsem dost si dělat větší věci. Děkujeme. A teď přijde ta písnička, co můžete s náma zpívat. Jestli nebudete zpívat, tak to znamená, že ji neznáte. Jestli ji neznáte, tak jste barbaři. Pokrytci, který prostě chodí za literaturou a přitom neznají klenoty české kultury. Ne, já si dělám legraci. Já to znám, protože poslouchám Country Radio. A upřímně ho poslouchám jenom kvůli tomu, že mi to zvyšuje sebevědomí. Ale chtěl jsem říct, že se mi stala hrozná věc teďka. Podepisoval jsem desku jedný holce a ona mi tykala. Stalo se mi to tady prostě ve foyer. A tak jsem si říkal, to je konec. A proto jsem složil tohoto písničku teďka. Tak na kytaru udrnkám.
zas půjdu o dům dál. Už mi prostě není 20 let, hraju blues, blues dnes naposled a zítra musím odkráčet jak stín. Hrám to hrozně pomalu, mi přijde. Což je možná takový trik, jako jak vás vyhnat. Dlouhý přídavek. To dlouhý, nekonečný přídavek. Petr Klíč hraje na kytaru. Solovou kytaru, musím říct. O to horší hraje na baskytaru. Solovou baskytaru, samozřejmě. Míra zřídka veselý, to zvučí jak pán. My jsme tam nechali nějaký desky vepředu, ale ještě máme nějaký jiný desky. Kdybyste někdo měl zájem o podpultovou záležitost naší vedlejší kapelu, která se jmenuje Komunisti, tak máme ji tady, ale to se tady nesmí vyndávat na pult. Zrychli to, tyvo, nebo tady budeme jako... Trest, že tě vůbec znám. Máš úsměv manekýny z magazínu, který léta odbírám. Je to sen, co se zdá je sen. Sotva 17 a sbíráš fotky zpěváků a herců zvučných jmen. Martin Tvrdý, zvučný jak blázen. Já se k tobě dívko nehodím, dlouho spím a do diskotek nechodím a těch pár kilo navíc nikdy neschodím. Já vím, máš o mě milnou představu, neumím jen tak dělat zábavu a žít se dne na den pro slávu, co s tím. Bych mohl dělat imitátora, tyhle, jako Petra Spálenýho, že úplně mám ten hlas jak blázen. Ještě mi jde Ivo Šmoldas, ale to jenom někdy. A nejlepší imitátorka je ta psycholožka Jiřina Prekopová. Nevím, jestli znáte, ona dělá tu metodu pevného obětí a tam mluví jak Heger, jako Karel Heger úplně. Jsem tohle na ní koukal v televizi na ČT24, něco jsem při tom dělal, řekl jsem si, Heger tam mluví o psychologii, tyvo. Tak děkujeme. Ještě to dospívám a pak už budeme vepředu říkat vtipy. Kdo bude chtít vtip o surrealistech, kde to mohl řeknout? Co tam je? Jsem muzikám, tak na kytaru tu drnkám. Zítra zas půjdu s jinou spát. Už mi lásko není 20 let. Už mi není ani 25. A tak dále, a tak dále. Děkujeme moc, jste hodný, že jste vydrželi spáňák. Co s tím? Díky. Těch pár kl navíc nikdy neschodím, tak nemůžu dělat tu hlubokou úklonu přes svoje přichod.